Svobodné rádio uvádí záznam soudního jednání proti Josefu Skálovi, Vladimíru Kapalovi, Juraji Václavíkovi a spolku Svobodné rádio. Ze dne 3.3.2023, první část. Za obžalovaný spolek Svobodné rádio je přítomná určená osoba paní Sonja Zikmundová, což jsem věřená podle občanského důkazu. A jako obhájce obžalovaného spolku je přítomný pan magister Jil, který v podstatě soudu známý po tom projednání. Předchozím s tím, že se jedná o základní úplné mousy. Tato námoc od spolku Svobodné rádio je umístěna na číslo 37. Dále konstatuji k obsazenosti síně, že přítomnou veřejností byla naplněna kapacita jednací síně. Dále zvědomím samosoudce je pořizován zvukový záznam. Co tady vidím, tam prosím, co se oznamují pořizovaný zvukový záznam. Dobře, jde dva refreshy světy. Ten zvukový záznam, který zatím jsou, tak vidím, spořizován ze tří zařízení. Tak, co se týče zachování v přípravě, konstatuji, že obžalování spolku bylo předvolání společně s dalšími listinami doručeno 4. 2023 na obhájce. Přijal vyrobení 6.2.2023 státní zastupitelství vyrobení 2.2.2023. To znamená, z pohledu zákonů v přípravě, zachovány, toto hlavní líčení je možné konat. Já než dám prostor pro přednes obžaloby, ještě informuji strany, že záměrem soudu je zápětí spojení takové tohoto řízení s řízením spisová značka 24T107/2022, ze kterého bylo 1.3.2023 vyloučeno, přičemž hlavní líčení ve věci 24T107/2022 pokračuje záhy, je nařízeno formálně na 9:30. Takže tolik asi k úvodu. Takže já další usnesení podle paragrafu 1 odstavec 2 paragrafu 31 zákona číslo 418/2011 sbírky o trestní odpovědnosti právnických osob řízení proti nim a paragrafu 23 trestního řádu se trestní řízení obžalované právnické osoby spolek Svobodné rádio i všem 046-39855 vedené obvodního soudu pro 7 podpisů na čtvrtou 24T15/2023 spojuje s řízením obžalovaným. Za prvé Vladimíra Kapala, nazvaného 23.3.1949, za druhé Konradina Josefa Skály, CSC, narozeného 27.5.1952 a za třetí Indra Václavíka, narozeného 23.1960, vedeným úvodním soudu pro Prahu 7, rozpisu na školu 24T107/2022. Věc bude nadále vedená úvodním soudu pro Prahu 7, rozpisu na školu 24T107/2022. K stručnému odůvodnění, tak proti uvedené právnické osobě byla podána obžaloba i s dalšími obžalovanými. Byla evidována po spisu na školu 24.107.2022. Nařízeno hlavní líčení, ovšem na rozdíl od dalších obžalovaných u právnické osoby nemohlo být 1.2.23 konáno hlavní líčení, neboť osoba určená podle paragrafu 34.84 zákona o odpovědnosti, trestní odpovědnosti právnických osob paní Sonja Zikmundová nyní přítomná se k pojednání nedostavila, přičem se to zaslala žádnou občasnou omluvu zdravotního důvodu. Jsou proto urychlení řízení, aby bylo možné konat hlavní líčení alespoň s dostavivšími se obžalovanými, nepřítomnou právnickou osobu vyloučil samostatnému projednání a rozhodnutí. Její věc byla nadále vedena na posud na školu 24.15/2023. Nicméně, protože překážka odpadla, právnická osoba, který je jí pověřená nebo určená osoba si dnešnímu jednání dostavila, tak věci byly opět spojeny do jednoho, a to původního společného řízení 24T107/2022. Proti tomuto usnesení
není opravdu prostředek přípustný. Já konstatuji, že věc, původně tedy 24, té 15.2023, kde tedy nadále projednávána společně s dalšími obžalovanými ve věci spisovat na 24, té 107.2022. Takže v této vlastně v tomto řízení mám to hlavní líčení za ukončené a budeme pokračovat v hlavním líčení již s spolkem Svobodné rádio, mimo jiné v řízení 24.107.2002, kdy zejména po konstatování dosavadního průběhu jednání dostane spolek Svobodné rádio, respektive určená osoba paní Zikmundová prostor podle paragrafu 206 trestního řádu, aby pokud chce se vyjádřila k věci a pokud chce, aby vypovídala. Takže tím končím to hlavní vyčení ve věci
čele střetrstního řádu, není potom konstatovat dosavadní těch jednání. Takže... Obžaloba samotná byla podána 6.10.2022. Po vydání trestního příkazu jeho zrušení bylo nařízeno hlavní výčení na 1. února 2023, kde dnes nebyla přítomná s úmluvou paní Svobodné rádio. Proto na úvod došlo k vyloučení věci spolku samostatnému projednání a rozhodnutí. A pak tradičně pokračovalo hlavní výčení přednesa obžaloby. Výzvou pana obžalovaného Kapala k vyjádření podle paragrafu 206a trestního řádu. Stejnou výzvou pana doktora Skály, pro pana doktora Skálu a pro pana inženýra Václavka. Všichni obžalovaní rovně na svou vinu. Pan obžalovaný Václavík pokládal skutečnosti v rozsahu vlastně jeho účastí na diskuzi a co tam zaznělo za nesporné, k tomu v tom směru bylo vyhlášeno usnesení. Dále bylo přistoupeno k výslechu obžalovaný Kapala, doktora Skály a inženýra Václavíka. Následně byly strany dotázány ohledně návrhu na doplnění dokazování, byla jim poskytnuta lhůta jednoho týdne. V té lhůtě byl doručen návrh na doplnění dokazování ze strany pana obžalovaného Skály a bylo nařízeno zaručeno pokračování dokazování v hlavním většení na dnešní den, to znamená 3.3.2023. Před tím samotným projednáním, které tedy teď bylo zahájeno, došlo k hlavnímu líčení s dočasně samostatně projednávané věci spolku Svobodné rádio, kdy obžalované bylo přednesena obžaloba prosadu, který se dotýká. Následně bylo rozhodnuto o spojení toho řízení. Opět, já bych tady konstatoval vyhlášení usnesení posledního řízení z Vyslavnická tak, že podle paragrafu 1 odstavec 2, paragrafu 31 zákona číslo 418 2011 o trestní odpovědnosti právnických osob a řízení proti nim a podle paragrafu 23 odstavec 3 trestního řádu z trestní řízení obžalované právnické osoby spolek Svobodné rádio i čel 060 046 455 vedené obvodní osoby pro pravdu 40 plus 1 škole 415 2023 spojuje řízení obžalování za prvé letní a kapelná do zaného 24.11.49 za druhé podle Moskály za scéna do zaného 27.5.11.52 a za třetí inženýra Juraje Václavka narozeného 23.11.60 vedení obvodní osoby pro pravdu 7 od spisu na škole 24.107.2022 věc bude nahrávat vede na obvodní osoby pro pravdu 7 od spisu na škole 24.107.2022. K tomu odvodnění, jak už bylo dříve řečeno soudem, v podstatě odpadla ten jediný důvod, to znamená paní Zikmundová za spolek už se k řízení dostavila, to znamená, je možné věc projednávat společně, proto byla opět spojena do jednoho řízení, přičemž to v tomto usnesení není stížnost přípustná. Ten deficit 1, který tady je v procesních úkonech, je vyjádřením podle paragrafu 206a trestního řádu a případný prostor k výpovědi vůči spolku Svobodné rádio, respektive určené osobě paní Zikmundové. Takže paní Zikmundová, prosím, aby se postavila tady k mikrofonu.
skutečně nastavíte prosím k tomu spolku. Takže spolek je tady obžalován. Já vás tedy poučím, nebo nepoučím, zatím vás nepoučím, zatím vás vyzvu podle paragrafu 206a trestního řádu, abyste se vyjádřila za spolek ke skutečnostem uvedeným v obžalbě, to znamená, to se cítíte říct nevinna nebo vina, respektive spolek se cítí být nevinna nebo vinen, zda souhlasí s popisem skutku, právní kvalifikací, naloženým trestem, případně má nějaké skutečnosti za nesporné, případně má zájem pokažované prohlášení viny. To znamená, když to toho odvinu s popisem skutku právní kvalifikací naloženým trestem, asi taky nesouhlasím. A hned byly nějaké skutečnosti za nesporné, nebo nemá a prohlášení viny nechce říct. Ne. Takže to je první bod. Čistvolku, teď tedy vás poučím, že máte právo vyjádřit se ke všem skutečnostem, které jsou spolku kladeny za vinou důkazů, o nich nemusíte vypovídat, můžete uvádět dokonce důkazy sloužící pohledy, které mají žádosti o právné prostředky, upozorňovat trestní následky při rozhodnutí na pochvalu, máte právo radit se s obhájcem během výslechu, nikoli čeká to na odpověď na již položenou otázku. Pokud byste řečeno nedostatek prostředků, můžete žádat o volbu bezplatnou nebo za zvýšenou odměnu a máte právo žádat o protokol. O tomto hlavním líčení byl opraven nebo doplněn v souladu s vaší výpovědí. Takže k tomu poučení jste rozuměla, vypovídat budete nebo nebudete? Vypovídat nebudu, ale učiním prohlášení. Tak svým způsobem, pokud to učiníte vy ústně, bude to vaše vyjádření za spolek, tak se to dá chápat jako omezená výpověď, to znamená, můžete se samozřejmě takto vyjádřit, pak pokud nebudete chtít odpovídat na otázky, tak to můžete odmítnout a ten váš výsledek bude ukončen. Takže vám dám prostor, abyste se tady v té věci za spolek vyjádřili. Spolek pohoduje žalobu odškodnění. Spolek Svobodné rádio je médium, které umožnilo akademickou debatu 2.7.2022 v Katyni. Nebylo to nic víc než akademická debata. Svobodné rádio je médium, které je protiválečné, je proměrové. Genocida jsou udělána, spáchána v době válečné. Takže tohle vylučuje, aby spolek mohl cokoliv po směru spáchat. V roce 2015 se v Paříži po útoku na redakci Charlie Hebdo spojili do jedné řady všichni význační evropští politici z vyspělých demokracií, včetně paní Merkelové, včetně Hollanda a další, aby demonstrovali jednotu a podporu svobodu, svobody slova a svobody projevu. Že slyšel někdo, že jsi svobodné rádio. Dobře, něco dalšího chcete dodat, nebo teď už odmítáte vypovídat, co povídat na otázku. Tak to je všechno, můžete se posobit. Tak, přikročíme tady k dalšímu dokazování. Už minule tady bylo... Pane předsedo, jste minule znesl dotaz, zda jsou nějaké jiné tiskoviny a publikace, které mají podobné názory, takže jste si dovolil udělat seznam a předložit soudu. Seznam teda, předpokládám, chcete provést důkazů. Já si myslím, že by to bylo hodně. Pane předsedo, literatury, kromě toho jste znesl otázku, jak je možné, že o této verzi nic nevíme. Zde v této knižce můžete najít na toto téma odpověď. Já se tady nechám, pak se s tím nějakým způsobem vypořádám při dalším vykazování. Jo, ještě jsem vlastně zapomněl, jestli sami obžalovaní mají nějaké vyjádření té výpovědi, která byla uskutečněna ze strany spolku Svobodné rádio. Pan Kapal, co to je, chci nějak vyjádřit v té výpovědi? Zatím nikoliv. Nechcete. Žádný soužalovaný se nechce vyjádřit.
Tak, naposledy hlavní líčení tady bylo už vlastně nějakým způsobem jsme se dotkli zvukového záznamu toho samotné diskuze nebo rozhovoru, který jsou má k dispozici. Já tedy si došlu to dokazování tím, že podle paragrafu 213 odstavec 1 trestního řádu per analogia předložím k nahlédnutí CD, na kterém je tedy zvuková nahrávka té diskuze. To CD je umístěno původně ve spisu na čísle 165. Z pohledu soudu, protože soud se s tou nahrávkou seznámil, slyšel jí, navíc má k dispozici přepis. Z pohledu soudu by stačilo toto předložení k nahlédnutí, nicméně je třeba respektovat to, že podle trestního řádu mají obžalování, samozřejmě paní státní zástupkyně právo žádat přehrání. Takže se s tím, že upozorňuje na to, že ta nahrávka je dlouhá něco přes 2 hodiny, takže s tím se táží stran, jestli budou žádat přehrání té nahrávky paní státní zástupkyně. Ne, děkuji. Obžalování. Takže v tom případě dojde přehrání zvukového záznamu, jak už jsem říkal, a platí to i pro veřejnost, teď tedy bude 2 hodiny, přehrávám zvukový záznam, pak bude případně následovat další dokazování. Takže já myslím, že ten zvukový záznam můžeme pustit. Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešními hosty, protože jsou dva, studia Beta Svobodného rádia, je v první řadě vámi známý Josef Skála a vedle něho, tedy po Skypeu to máme dneska, je spisovatel Jiří Šifrín, který napsal opravdu skvělou knížku Bůh synergie, kde jsme se mohli, kdo to četl, dočíst právě fakta, které on získal o katyňském masakru. A protože to je všechno trošičku jinak, než se nám snaží v současné době namluvit, tak já bych v první řadě oba dva pány přivítal. Pane Šifríne, přeji vám dobrý večer. Pepo, tobě přeji dobrý večer taky, ty už seš tady starý známý. Hezký večer tobě i posluchačům. Tak ještě bych poprosil, abyste vždycky hovořili po jednom. Tak, ten záležitost je stará téměř 80 let a v poslední době jako většina se ohýbá a otáčí historie, tak já bych poprosil teď tebe, Pepo, kdyby si trochu přiblížil, co se to tam údajně v té Katyni, ono to bylo vedle Katyně teda, co se tam stalo. Potom bychom dali prostor panu spisovateli Jiřímu Šifrinovi. Děkuji za slovo. Já bych napřed kategoricky chtěl vyjádřit svůj vlastní motiv a věřím, že to je i motiv kolegy Šifrina. My jsme nepřišli něco apolitický hlásat, dogmaticky prosazovat. Nám nesedí a nejsme v tom zdaleka sami, když někdo fabuluje z účelových hledisek, a ta hlediska jsou velmi nepěkná, když má velké díry v argumentaci a když zuby nechty se pokouší prostě vytvářet určité konstrukce, jimž se v americkém žargonu říká obrazy nepřítele a sleduje tím velmi nepěkné cíle dneska, v podstatě cíle, které mohou hrozit i válkou. A já osobně nehodlám něco na 1000% tvrdit. Já jsem se prostě rozebral v celé té kauze určitým způsobem. Narazil jsem na mnoho a mnoho rozporů a vyslovených falzifikací v tom, jak se to podává. A věřím, že těm se právě můžeme věnovat, ano, abychom rozkouskovali celou tu prostě legendu, která dneska se má za jistou a garantovanou. A z toho po mém soudu i pro posluchače vznikne celá řada minimálně otazníků, pochybností a já věřím, že i v druhé části, jak to v tomto pořadu bývá zvykem, se ozvou posluchači a budeme moct reagovat na jejich otázky. A teď kratice k tomu, jak to vzniklo. Několik dní v podstatě po porážce hitlerovských armád u Stalingradu na Prahu roku 1943 se v nacistickém propagandistickém aparátu začala připravovat kauza
Katyň, takzvaný katyňský masakr. 13. března se dokonce do Smolenska, což je 14 kilometrů od něch Kozí hor či obce Katyň, stavil Adolf Hitler. Josef Goebbels, ministr propagandy, to celé prostě režíroval. A byla na místo vyslána jakýsi tým odborníků v uvozovkách, vedený jakýmsi profesorem Buchcem, což byl šéf příslušných útvarů skupiny armád Střed a plukovník SS. A oni provedli údajnou exhumaci obětí uložených v hromadných hrobech a vytvořili legendu, že tito údajně všechno polští důstojníci byli zavražděni sovětskou NKVD na jaře roku 1940 a to pustili prostě do oběhu jako velikou kauzu. Té exhumace se nuceně účastnili i odborníci ze zahraničí, například profesor Hájek z Českého, z tehdejšího protektorátu a doktor Markov z Bulharska. Méně známou součástí toho všeho je fakt, který se objevil, alespoň já jsem ho objevil poměrně nedávno, a sice, že od samého počátku na vytváření té legendy spolupracovala i jaksi polská vláda v londýnské emigraci, přesně řečeno její ambasáda ve Švýcarsku. Pro řadu posluchačů známý sovětský agent Sándor Radó, on byl Maďar, lidé ho budou znát podle knihy Voládora, že on měl tu radiostanici jaksi fotboj pod krycím názvem Dora, dával do Moskvy zprávy o tom, že v Bernu se peče jaksi společný určitý dokument nacistického aparátu a polské vlády v emigraci, která byla velmi protisovětská, vytvářející tuto legendu. Oni pak dávali dohromady různá čísla a tak dále, měli v tom všelijaké rozpory pro pobavení možná. Ta polská součást tohoto týmu s hrůzou zjistila, že v tom seznamu, který zpočátku dali dohromady, je 179 důstojníků, kteří žijí a mohlo by se to proláknout a tak dále a tak dále. Prostě vznikla tato legenda. Ta legenda žila pouze, řekl bych, mezi silami, které stály na straně nacismu a výrazně protisovětských antiruských seskupení. Teprve za studené války se kolem ní začalo točit i v mekartistickém táboře jaksi pokusy prohlásit ji za pravdu. Ovšem nikdy si ani ve Spojených státech nikdo nedovolil ji předložit nějakému soudu. A na přelomu 80. a 90. let, kdy Michail Gorbačov a jeho okolí se pokoušelo jaksi získat přízeň západních politiků tím, že se jim podbízelo brutální přepisování vlastních dějin, se k této Goebbelsovské verzi v podstatě připojilo i tehdejší sovětské vedení. A od té doby, jak si to trvá v tomto gardu, ta legenda je oponována velice kvalifikovaně řadou vědců, politických pozorovatelů a podobně. Já si mluvím dost dlouho, možná, že kolega Šifrinec ujme slova, tak toto byla zhruba geneze a my se pak asi vrátíme těm všem bodům, které jsou problematické, rozporuplné či očividně sfalšované. Tak já bych teď poprosil právě pana spisovatele Jiřího Šifrina, protože on se tím masakrem zabýval taky a na rozdíl od nás laiků, kteří jsme si bohužel přečetli, on měl možnost a hledal to ve všech archiváliích a v té knize to fantasticky dokládá těmi archiváliemi. Pane Šifrine, jak vy se díváte na celý tento případ, který, jak to vypadá, byl zkonstruován nacisty a Goebbelsem za podpory té, řekl bych, protiruské vlády se sídlem ve Švýcarsku? Maličko, co vlastně byla v Londýně a ve Švýcarsku byla ta ambasáda. Omlouvám se, Vladimír. Takže takhle ano. Byla to vláda v Londýně, ve Švýcarsku byla ambasáda, dobře. Tak prosím, pane Šifrine. Tak to, mě to trošku zavádí do uvést to do trošičku širšího pohledu. Já řeknu, jak jsem se vlastně k té Katyni
ní dostal a jaké byly moje takové ty první zjištění. Tedy svého času, a teď tady předesílám, že jsem nikdy netušil, že napíšu nějakou knihu natož o Sovětském svazu a ještě natož o Stalinovi, tak v jednu chvíli jsem začal mít nějaké problémy, že se mě některé věci začaly jevit kapánek přitažené za uši. Trošičku jsem se v nich začal rozebírat a prostě ono mě to najednou začalo přitahovat, ale právě proto, že se tam ukazovaly další a další divnosti. S tímto jsem se svého času svěřil jednomu kamarádovi a on na mě vytáhl velmi rychle a co říkáš, Katyni? Já jsem řekl, že nic o tom nevím tenkrát, ale prostě udělal jsem si potom takový nějaký elementární průzkum a výsledek toho průzkumu jsem mu řekl 3:1, že to udělali Němci. On s tím byl kapánek nespokojený, tak já se ještě k tomu vrátil. Probral jsem si, že je to v podstatě kriminalistická záležitost, takže potom jsem probral zbraně a takovéhle věci. A ano. Když jsme spolu mluvili příště, tak mu říkám 10:1, že to byli Němci. V podstatě potom jsem ještě už takovou to jaksi vypracovanou už trošičku záležitost jsem přednesl na jakési diskuzi. Tam to bylo v podstatě smeteno a mně došlo, že vlastně to není až tak moc dobře vyargumentované. Takže jsem do toho šel znovu. To, co je vlastně v tuto chvíli v knize Bůh synergie, je v podstatě už tato mohutně přepracovaná verze. Řadu věcí jsem vypustil jako už v podstatě vůbec nezajímavé, nové věci jsou tam zařazené. Takže můj názor je, vychází ze studia literatury, vychází ze studia dokumentů různých. Nakonec myslím, že jsem asi první, kdo vlastně zveřejnil ty dokumenty paketu číslo 1. Mám na ně oficiální souhlas ruského archivu. A já bych vás poprosil, pane Šifine, kdybyste se právě k tomu paketu číslo 1 vyjádřil a vysvětlil nám ho. Pak bychom dali slovo zase Josefu Skálovi. Paket číslo 1 je zajímavá záležitost, která pravděpodobně, my to vlastně nevíme. Ono potíž je v tom, že že tady probíráme jednu záležitost, dokonce bych řekl, že jednu z klíčových záležitostí ideologické války proti Sovětskému svazu, jednu ze dvou nejdůležitějších. A tato záležitost v podstatě vznikala zřejmě v průběhu dlouhých desetiletí. Zřejmě už od dob Chruščova. Ono ku příkladu jsem našel takovou dosti bizarní informaci, že již někdy v dobách, že již někdy Chruščov prostě se setkal někdy, tuším, že nevím, kdo to tenkrát šéfoval Polsku, asi Gomulk, myslím, že tam je jméno Gomulka, je to uvedeno v knize. A ano, je tam Gomulka. Tomu, že prostě vezme tu Katyň na Sovětský svaz. Je otázka, proč vůbec s takovouto věcí přišel. Je otázka také, jestli zatím už tehdy byly nějaké dokumenty. V podstatě v té literatuře, co jsem probral, z ní vyplývá, že minimálně jeden z těch dokumentů, které později vytvořili ten takzvaný paket číslo 1, tak mohl existovat již právě někdy v těch 50. nebo na přelomu 50. 60. let. Další dokumenty byly pravděpodobně, jak to tak vypadá, s největší pravděpodobností vyrobeny až někdy na přelomu 80. 90. let a měly původně posloužit v nějakém soudním případu v rozpadajícím se Sovětském svazu. V podstatě šlo o jednu z takových záležitostí, které měly jaksi právně rozvrátit Sovětský svaz jako takový. A později byly tyto dokumenty takzvaně objeveny, konkrétně hlavním ideologem Gorbačovovým Jakovlevem. A od té doby se v podstatě, dá se říct, s nima otlouká Rusko, co to jde. Ale tam se v té knize taky uváděl,
že jsou tam v tom paketu číslo jedna, teda to, aby jsme řekli, paket číslo jedna je materiál písemný, který je zřejmě vyroben a ex post, ale že jsou tam právě dokonce datové a faktologické nesrovnalosti, které vypovídají o tom, že to je uměle vytvořené falzum. Tak to, tak ono, zkuste si, jako ti, kteří mají tu knížku, ty tam vlastně mají ty sice černobílé, ale prostě otisky těch dokumentů. Ano. A doporučuji vzít si A4-kovou čtvrtku, dát si ji před sebe tak nějak volně na stůl a s velkým rozmachem, protože ty písmena jsou poměrně veliká na ní, tak s velkým rozmachem se na té čtvrtce podepsat. Jako praváci. Už třeba ten způsob, jak jsou ti lidé podepsáni na tom dokumentu, prostě v žádném případě neodpovídá tomu, jak by se ti podepsaní tam podepisovali. Kdyby ten byl pravý. Kdyby ten dokument byl pravý. No, takhle, on byl pravý v rámci svého sfalšování. No. Ale jde tam o to, že ten člověk, takhle, zadavatelem této práce byl pravděpodobně Jakovlev. My to nevíme, ale jaksi v ruské publicistice se má za to, že to byl Jakovlev. Dosti pravděpodobně. Ovšem, Jakovlev jednak teda, já říkám, že asi měl obě ruce levé, jednak prostě měl tam někoho šikovného, prostě, že jo, ty tajné služby v podstatě vždycky si někoho takového najdou, kdo takovéto dokumenty dělají. Ovšem, ten, komu to dali, ten si byl vědom toho, jakou špínu má provést a v podstatě proti své vlastní zemi. A proto do toho dokumentu, nebo do těch dokumentů, ono jich je prostě povícero, nacpal naprosté nesmysly. Ano. Jo, jeden případ jsou právě ty podpisy. Další případ, Stalin byl známý jako nesmírně precizní člověk. Člověk, který si dával pozor, prostě u něj to... On v dobách, ku příkladu za války, byl známý tím, že v rozkazech svých podřízených důstojníků opravoval gramatické chyby. Jo, k tomu si uvažme, že on vlastně nebyl Rus, on byl, že jo, Gruzín, nebo tedy Osetinec, a přesto on ruským důstojníkům a generálům opravoval gramatické chyby. No, a zde, když se podíváme na druhou stránku toho dokumentu, toho té takzvané pane Berijovy zprávy, toho nejslavnějšího dokumentu, tak tady najdeme, že v táborech válečných zajatců je 14 736 bývalých důstojníků, úředníků, statkářů a tak dále a tak dále. To je na druhé stránce. Na třetí stránce, teď abych to našel, je předložit NKVD SSSR. Případy válečných zajaců nacházejících se v táborech 14 700 lidí. Jo? Tedy na jedné stránce je 14 736, na druhé stránce je 14 700. To není jediný případ. Je tady další takový případ. Je tady, teď kde to je, na stránce číslo, myslím, že také dva, je tam 11 000 lidí, ne, 10, jo, teď to tu, jo, 10 685 lidí a na druhé stránce je 11 000 lidí, jo. To si myslím, že u takového precizního člověka ten by prostě vyletěl ze dveří s něčím takovýmhle. To je jedna věc. Druhá věc. Že jo, dokument se buď podepíše, dokument podepíše jeho autor na jedné straně a na druhé straně většinou se předkládá nadřízenému, který ho parafuje. Tak tady máme tu bizarnost, že tento dokument je jak podepsán, tak i parafován oboje Berijou. To nějak si nestavit, jak by něco takového mohlo nastat, pokud by teda Berija nebyl totálně podvás a nevím o tom, že by něco takového nastávalo. No a potom samozřejmě taková ta naprosto klíčová záležitost. Tady poslední odstaveček tohoto dokumentu říká, prošetření těchto případů předat na trojku v sestavě
a tady jsou tři lidi nějaký, Merkulov, Kobulov a Baštakov. No, je tam drobný problém. Totiž tento dokument pochází z 5. března 1940 a 17. listopadu 1939 byly v Sovětském svazu, 1938, pardon, byly v Sovětském svazu trojky zakázány. Jo? Žádná trojka, neexistuje žádný dokument, podle kterého by v roce 1940 mohla jakákoliv trojka vzniknout. No, to je dost podstatná záležitost. K tomu, pokud, že jo, to jsem až tak moc nezvala, teďko takhle do diskuze se to dá nadhodit. Je tam taková krásná věc. Ty dokumenty, které se tady, které jsou tu uvedeny, jsou v podstatě čtyři. A jeden dokument je z 5. března 1940, budiš. Druhý dokument je také z 5. března 1940, taky ještě, řekněme, se to dá zkousnout. Třetí dokument, který vypadá jako strojopisná kopie toho druhého, je z 27. února 1959. A do toho je docela bizarní ten čtvrtý dokument, který je uveden, který je teda uveden, že byl sestaven 3. března 1959 a do úřadu Chruščova dorazil 20. března 1965. Tak a teď to je jeden fakt. A teďka, pánové, já bych ještě se chtěl, aby Josef Skála nám vysvětlil v podstatě už nesmyslnost celého toho místa, protože v době, kdy měli údajně, pak se dostaneme ještě k těm ostatkům, ale v době, kdy měly být údajně ty vraždy takovéhle masové prováděny, tak za prvé by to nestačili a za druhé, ono tam bylo nějaké rekreační zařízení, které bylo plné lidí a bylo to tak těsně, že by to ty lidé museli vidět. Josefe. Říkáš to správně, Vladimíre, těchto argumentů je moc. Já začnu tím, co říkáš. V roce 1940 byla tam stála vilka nebo dům tohoto typu, který byl rekreačním zařízením NKVD, tedy tehdejší tajné policie. Bylo to místo, kde každé léto bylo v blízkém okolí několik pionýrských táborů. Pouhých 200 metrů od onoho hromadného hrobu, který potom aranžoval nacistický aparát, vedla nosná silnice, prostě první třídy, velice frekventovaná silnice. Ty hroby byly exhumovány na počátku roku 1943. Ten tým německý za účasti zahraničních přinucených odborníků tam dlel od března do tuším 7. června 1943. A tvrdil, že našel po kapsách těch polských důstojníků osobní doklady, všelijaké kvitance, peníze, další věci tohoto typu. U sovětských válečných zajatců platilo, nebo pro zajatce, zajaté sovětskou armádou, sovětskými úřady, platilo, že všechny tyto dokumenty jim byly odebrány. Příslušná norma platila od roku 1931. Tam záměrně v těch kapsách byly nalezeny údajně dokumenty, které končily někdy tím březnem 1940. Jenomže nacistický aparát provedl exhumaci pouze částečnou a když na místo dorazila sovětská skupina za účastí některých zahraničních expertů, a to bylo po osvobození Smolenska a toho okolí, pokud se nemýlím, tak se tak stalo v září 1943, tak byla ty znovu jakoby pohřbené ostatky domněle polských důstojníků, domněle zavražděných NKVD, byly znovu exhumovány a bylo zjištěno několik pozoruhodných věcí. Za prvé, spousta těch ostatků nebyla vůbec nijak pitvána ani zkoumána. A za druhé, v kapsách a součástí toho, co měli na sobě ti polští důstojníci,
tam se nalezlo spousta dokladů, které byly až z roku 1941. Tedy z doby, kdy už tam sovětská, z druhé poloviny 41, kdy tam sovětská armáda nemohla být, protože tam k tomu průlomu na frontě došlo velmi rychle a Smolensk byl okupován Němci, pokud se nemýlím, už někdy v koncem července roku 1941. Došlo tam několika dalším pozoruhodným zjištěním a o tom jednom velmi neuroticky komunikoval sám Goebbels s týmem, který byl na místě. Tam se totiž zjistilo, že byly použity náboje, oráži, kterou sovětská armáda ani bezpečnostní složky nedisponovaly. A že se jednalo o docela konkrétní nábojnice firem GECO a R2VS, které byly ráže 6,35 a 7,55. Sovětské pistole obou typů, kromě těch velkorážných, byly ráže 7,62. Čili bylo zřejmé, že to nemohla být sovětská NKVD. Já ti teď skočím, Josef, do řeči, promiň, ale ono se traduje, že všichni ty polští důstojníci byli střeleni pistolí do týla. Proto taky se hovoří o těch nábojnicích, že? Ano, do týla jistě, to je způsob, je to nechutné téma, omlouvám se, když si ho znesl. Je to relativně, jak to tak říct, no, ten člověk nevidí do tváře toho, kdo ho zabíjí. Je to způsob, který se používal leckde. Ano. A ovšem toho bylo nalezeno víc. Řada těch polských těch ostatků, Poláků, měla svázané ruce provazem, který je v podstatě na bázi papíru. Takový provaz v Sovětském svazu k dispozici vůbec nebyl, nikdy. V Sovětském svazu byl pouze konopný provaz. Za další, k masovým popravám, vůbec k popravám někde v lese, tím spíš poblíž pionýrského tábora a podobně, v Sovětském svazu vůbec nedocházelo. Pokud byli lidé popravováni v Sovětském svazu, zejména tohoto typu, tak tomu docházelo ve vězeních a v příslušných zařízeních, tedy ve skrytu od širší veřejnosti a pak nějakému jejich pohřbívání a tak dále. Tady je scenérie, která zcela odporuje všem ostatním nálezům o tom, koho kdy NKVD nebo jiné sovětské složky prostě popravili. Já možná ještě, už jsem si vzal slovo, pár čísel, která také dokreslí si celý rámec. Když bylo Polsko napadeno Hitlerem počátkem roku 39 a 17. září a 17. září, poté, co polská vláda utekla do emigrace do Rumunska a státní moc se zhroutila, vyrazila sovětská vojska až po Kurzonovu linii, tedy linii stanovenou britským ministrem zahraničí, jako stranou pro to, kam až má sahat území sovětské, tak do, řekl bych, zajetí, byť to zpočátku nebylo ani úplně zajetí, sovětského padlo zhruba 125 tisíc polských vojáků a důstojníků. A teď je zajímavé se projít tím, a to je doloženo, co se s nimi stalo dál. Zhruba polovina byla okamžitě propuštěna domů, to byli ti, kteří pocházeli z území východně od Kurzonovy linie. Těm bylo řečeno, běžte domů. Vy tady jste tady doma, tak běžte domů. Ti ostatní byli do, jestli se nemýlím, listopadu, považováni nikoli za válečné zajatce a stali se jimi teprve poté, co polská emigrantská vláda vyhlásila válku Sovětskému svazu a vyhlásila ji proto, že Sovětský svaz připojil Litvu a oni, Poláci, považovali část Litvy za svoje vlastní území. A pak to mělo pozorovný vývoj. Dneska se nám zatlouká, že na sovětském území vznikly dvě velké armády, které se tak či onak zapojily do boje proti fašismu. Připomínám, bylo jich 125 tisíc, těch, kdo padli nějak do sovětského zajetí, ale armáda generála Anderse, pro západního polského důstojníka, čítala zhruba 75, možná i 75 a půl tisíce příslušníků a odešla právě v době stalingradské bitvy přes Irán do zahraničí. Nikdo jí neskřivil ani vlas a byla dokonce vybavená z části výzbrojí, prostě oděta, Sověti se o ní postarali a nechali v nejkritičtějším okamžiku své obrany proti fašismu odejít do zahraničí. Byla tam také Berlingová, což byl, řekněme, ne tak prozápadní
korpus. Ta se mimochodem podílela na osvobození Varšavy a také na dobytí Berlína. Ta měla také několik desítek tisíc příslušníků, pravda, hlavně z řad, řekl bych, etnických Poláků žijících na sovětském území, včetně těch, kteří předtím rukovali do sovětské armády v letech 39, 40, 41 a podobně jako v případě našeho Svobodova sboru, někteří bojovali už v řadách sovětské armády a když Svobodova jednotka vznikla, bylo jim umožněno přejít do československé armády bojující proti fašismu. Tak a teď jsou k mání, už tím budu zdržovat jenom krátce, i věrohodné doklady o tom, kolik těch Poláků kde bylo i později. Například téhož Berry, tentokrát nesfalšováno, je zpráva z vedení sovětskému z listopadu 1940, která uvádí, že v Sovětském svazu se stále nachází 18 297 zajaců polských a z části českých, malé z části českých. Zdůrazňuji, v listopadu 1940 a Tento dokument obsahuje jako přílohu jmenný seznam všech. A legenda o katyňském masakru, že v domněle provedeném NKVD říká, že tam bylo tam a v některých dalších místech okolí pozabíjeno 25 tisíc polských důstojníků. Polských důstojníků 25 tisíc ani nikdy na sovětském území nebylo. Nejvyšší počet, který tam nějak se nacházel po tom 17. září 1939, podle všech věrohodných dokladů, je někde v řádu 9500-9600. A teď možná ještě jeden moment, jeden prvek k tomu, o čem hovořil kolega Šifrin. Ty dokumenty, očividně z části minimálně sfalšované z toho paketu 1 a předané i polské straně potom prezidentem Medvěděvem, když v tom mezidobí na přelomu prvního a druhého desetiletí tohoto století byl prezidentem nikoli Vladimír Putin, ale Dmitrij Medvěděv, obsahují určitou dokumentaci z NKVD, ale tam nikde není jeden jediný řádek o rozsudcích a popravách. Ani jeden. To jsou dokumenty, které zachycují, jsou logistické dokumenty, ty zachycují, že nějaká tak určitý počet lidí je přesouván z místa na místo, ale nikoli k nějaké popravě nebo trestu. Oni totiž stavěli v tom zajetí, stavěli strategické některé objekty, hlavně silnici Minsk, Moskva a rovno Lov, tuším, a tak dále. A tam byli prostě přiveleni, čili z toho, já to možná už mluvím dlouho, tak chci zdůraznit následující. Neexistuje jeden jediný doklad o rozhodnutí, že by někdo rozhodl, že mají být tito důstojníci popraveni. A v sovětském, jaksi tehdejší mašinérii, toto bylo si drženo v velice pedantickém režimu. Paradoxně, jednou utekl z toho zajateckého nějakého tábora řadový polský voják. Na útěku byl zastřelen a o tom existuje celý tlustospis. A tady je řeč o 25 tisících údajných prostě polských důstojníků povražděných a není o tom nikde jediná zmínka. A když jsme u toho, tak neexistuje také jedno jediné soudní rozhodnutí potvrzující tuto legendu. Nikdy se ho nikdo nedomohl v Rusku, mimochodem. Ve Spojených státech, když za McCarthyismu se z toho udělalo velké téma, nikdy si nikdo netroufl s tím jít k soudu a popravdě řečeno, ani Evropský soud pro lidská práva, když skupina Poláků se dožadovala odškodnění za Katyň, tak tento soud jim nepřisoudil nic, vzal v podstatě na vědomí, co oni tvrdili a v podstatě ani nepotvrdil tu jejich verzi. Takže i to jsou, řekl bych, fakta, která dokreslují docela šťavnatě, co z toho můžeme považovat za faktum a co z toho jsou legendy vyfutrované často velice podezřelými rádoby dokumenty. Tak a pane Šifrine, k vám, vy jste tam v té knize taky o té Katyni uváděl i rozpory. Já se omlouvám, že se o tom morbidním tématu zase vracím, ale rozpory o stavu těch ostatků vzhledem k tomu, kdy to mělo být spácháno. Tam byly ty pitevní nějaké protokoly a tak dále. On to částečně už naznačil Josef Skála, tak kdybyste nám o tom mohl povědět, co jste zjistil vy? Takhle, v této záležitosti bych odkázal na
knihu československého patologa doktora Hájka, který se vlastně účastnil toho německého vyšetřování v té Buchcově komisi. A on vlastně v té knížce popisuje i, jak se rozhodoval, jestli tam vůbec pojede. Potom tam popisoval celou tu cestu, všechno, co tam bylo. A je tam rozebráno i jsou tam rozebrány i ty záležitosti prostě stavu těch mrtvol. V tuto tak to musím říci, že mě dalo velmi hodně práce, že a než jsem tuto knížku vůbec nalezl, ta prostě jako kdyby ta se propadla do země, ale nakonec něco se našlo. Fakt je, že to, co jsem našel na internetu, to bylo z ruského webu, byl to projekt Pravda o Katyni pana Strigina, tak tam je vlastně česko-ruský souběžný text této knihy, nebo byl, tento web už také neexistuje. A z toho jsem vzal text, který se v tuto chvíli nachází na webových stránkách. Později se mi teda ještě, mi tam přišel ještě další. Prostě pokud si pamatuju, doktor Hájek tam říká, že vzhledem k podmínkám přírodním, to znamená, že když se podíváte na tu mapu, tak poblíž tekla řeka, jsou tam mokřady, jezera a takovéhle věci, takže prostě v těch hrobech muselo být mokro. Jak on říká, že vzhledem k těm podmínkám, které tam předpokládá, není možné, aby ta těla, tak jak je exhumovali, byla vlastně po tři léta uložená v půdě. On říká, že byli ve stavu, že to odpovídalo tak jednomu létu. Jde o to, že pokud byli popraveni v březnu nebo dubnu 1940, tak tam máme léto roku 40, léto roku 41 a léto roku 42. Na jaře 43 provedli Němci tu exhumaci a přišla tam ta Buchcova komise. Pokud je popravovali Němci, tak je popravovali na podzim roku 1941 a je tam jediné léto, léto 1942. Na jaře 1943 tedy Němci exhumovali. Tedy podle názoru doktora Hájka jako zkušeného soudního patologa stav těchto mrtvol odpovídal jednomu létu pobytu v zemi. Tak to vlastně doktor Hájek uvádí. On tedy uvádí ještě další věci. On uvádí i to, že v podstatě velký problém byl v tom, že neměli žádný srovnávací materiál. To znamená, že nikde tam v okolí, vulgárně řečeno, nevyhrabali mrtvolu, která by tam byla přibližně stejnou dobu. Jestli to takto stačí. Jinak dneska už je prostě možné najít na internetu tu jeho knihu a je možné si to přečíst. Tam je prostě to rozebrané poměrně podrobně. Já myslím, že je to dokonce i dost odborně na to, aby se za to vzali třeba znalci v tomto oboru a mohli to posoudit. Vy jste ve své knize, pane Šifríne, zpochybnil i ty počty těch mrtvých tam. Jo, to je svérázná záležitost. Tady nám hrozí, že se zamotáme do dosti složité záležitosti. O co jde? Jde o to, že Němci poblíž tady této lokality, tuším, že obce Gnězdovo, vybudovali bunkr, vybudovali velký bunkr, který odkud v podstatě měli řídit nějaké vojenské operace. A místní lidé měli, jak si, nebo si mají pamatovat, že prostě při výstavbě tohoto bunkru byli právě použiti ti zajetí Poláci. To je jedna věc. Jenomže ono původně, pokud byli vlastně, pokud se jednalo o ty sovětské
původně zajatecké tábory, potom v podstatě, to teď asi taky nebudeme rozebírat, to je kapánek složitější, prostě došlo tam ke změně postavení těchto lidí z určitých důvodů, z válečných zajaců v podstatě na potrestané a byly umístěny do jakýchsi trestních pracovních táborů. Ty tábory byly tři. Jeden se nacházel někde na té silnici Moskva-Minsk, druhý se nacházel někde tam zřejmě kousíček vedle a třetí se ještě nacházel někde na druhou stranu. Nebyli přímo v této lokalitě, kde nakonec byli popraveni. A tam byly nějaké počty lidí. Mám ten dojem, že se byly tam nějaké počty lidí. Jenomže tady ty počty lidí, které jsou popraveny vlastně v místě toho dětského tábora, ono totiž to popraviště je přímo v areálu toho dětského tábora, který se podle výroční zprávy Promstrachkasy Smolenské, tedy Smolenské pojišťovny, konal i v červnu roku 1940, to znamená, že už po té údajné popravě, což je naprostý nesmysl, tak oni tam byli nějakým způsobem svezeni. A teď je otázka, co všechno tam svezli. Protože tady se nám pravděpodobně motá několik věcí dohromady. Jednak zřejmě Němci se s těmi Poláky až tak moc příliš nepárali ani na frontě, ani prostě potom v zajetí vůbec nikde. A oni to, že jo, řekněme si to na rovinu, to tady ještě nepadlo. Prostě my jsme slovanští podlidé pro... Ano, ano, to je důležité. ...oproti té árijské rase. Teď jsem o tom chtěl hovořit. Tudíž tady nebyl nejmenší důvod se nějakými takovýmhle natož důstojníky nebo jo, právníky, doktory, úředníky a tak dále zabývat. To bylo nežádoucí. Takže ti oni skutečně končili poměrně rychle v těch hrobech. A když potom vymýšleli, jak to tady spáchat, tak je dost pravděpodobné, to vyplývá z vyšetřování Burděnkovy komise, že tam sváželi mrtvoly odinuť. A je prostě možné, že oni prostě někde, tak jak někde postříleli prostě nějaké Poláky, tak to potom vyhrabali z toho ty důstojníky a podůstojníky a že prostě odvě tam odvezli. To je jedna věc. Je tam ještě jeden fantastičtější případ. Stalo se, on to byl vlastně důsledek té polsko-sovětské války, že sovětské Rusko ztratilo tady tu oblast toho Krasnoruska, tedy západní Bělorusko a západní Ukrajina, a Poláci tam ve své podstatě rozpoutali teror. Já jenom dodám, že ta válka, pardon, pane Šifrine, jenom pro posluchače dodám, to byla válka s Pilsudskou armádou. Ano, ano. Tam šlo o to, že samozřejmě Polsko tedy tato území okupovalo, zavedlo tam svoji správu. Řekněme, to by nebyl až takový problém. Problém byl v tom, že tato takzvaná polská správa v podstatě začala terorizovat místní obyvatelstvo. Spousty lidí o tamtud uteklo a zřejmě dost velká komunita se sešla někde v prostoru Slezska. A tyto lidé si dovedeme představit, jak byli asi vůči Polsku naladěni. A potom, když probíhala polsko-německá válka, tak údajně tito lidé, už samozřejmě jako občané Německa, byli mobilizováni do německé armády, akorát Němci pro ně vymysleli takové zajímavé kouzlo, že je oblíkli do polských uniforem, ovšem vyrobených v Německu, a měli být určeni do Varšavy na boj muže proti muži. Potíž je v tom, že tyto polské uniformy mají jinou strukturu tkaniny než skutečné polské uniformy. I takovéto uniformy jsou prostě zde mezi těmi pohřbenými v té Katyni. Jo, tedy tady je takový názor, toto je skutečně v podstatě varianta, toto je hypotéza, za předpoklad, domněnka, že Němci, když teda nakonec v podstatě tu Varšavu nějak zvlášť dobývat nemuseli, protože ty Poláci naprosto vzorně utekli, tak
už nevěděli, co s těma vojákama, byli pro ně zbyteční a tak je prostě tady taky popravili. Jo, je tedy velkou otázkou, co všechno tam prostě je nastrkané. Mm-hmm. Tak teďka bychom se vrátili, pánové, já to vidím, že tenhle ten pořad je tak obsáhlý a už tady mám hodně dotazů, takže v podstatě se k němu budeme muset ještě vrátit. Ale teď bych chtěl od Josefa slyšet jednu věc. Proč za prvé se na tom podvodu podílel Chruščov a proč se na tom podílel Gorbačov a Jelcin? A pak bych chtěl, aby si pohovořil o svědectví Iljuchina. Takže jestli by si mohl k tomuhle tomu. Ano, tak jak Nikita Chruščov, tak Michail Gorbačov přeci svoji kariéru stavěli prvotně na, řekl bych, brutální skandalizaci svých předchůdců. Nikita Chruščov na tajném projevu na 20. sjezdu KSSS v únoru 1956 vykládal i takové nesmysly, jako že Stalin řídil válku podle globusu a že když Němci udeřili na Sovětský svaz, takže se leknul, chvíli běhal po Kremlu a křičel, že Leninovo dílo je, omlouvám se za slovník, prostráno a potom, že se zavřel asi na 10 dní na té dače a čekal, že ho přijdou zatknout. A přitom existují dokumenty o tom, že od prvých chvil trávil v té své kanceláři 16 až 18 hodin denně prostě a tak dále. Michail Gorbačov to dovedl ještě dál. Ten celou sovětskou historii v podstatě polil takými si fekáliemi. Podbízel se tím svým západním partnerům v domnění, že ho snad vezmou za rovnocenného partnera. Nakonec skončil jako reklamní šašek na tašky Louis Vuitton a jakousi italskou mraženou pizzu. Hmm. Takže takhle oni s těmi svými mouřeniny prostě zachází. Pokud je o, teď se dostanu k tomu Iljuchinovi. Ano, když se začalo hauzírovat počátkem 90. let tím, že se objevily nějaké nové dokumenty a tak dále, tak nedlouho na to ruský poslanec Viktor Iljuchin předstoupil před média a řekl, že byl navštíven jedním pracovníkem bezpečnostních složek, který mu v důvěrném režimu doložil, že řada dokumentů se fabrikuje dodatečně a ukazoval mu jednotlivé konkrétní příklady. Uvedu jeden, ten je zvlášť legrační. Jak to tak chlapci dodělávali rychle, tak například do dokumentu datovaného na přelomu 30. a 40. let vepsali titul Stalinové jako tajemníkový UV komunistické strany Sovětského svazu. Vím, že ta strana se takto jmenovala až od 19. sjezdu v roce 1952. Ano. A tento pracovník bezpečnosti tomu Iljuchinovi také otevřeně řekl, že cítili povinnost do těch dodatečně fabrikovaných lejster vnášet záměrně takové, řekl bych, takové chyby, které na první pohled těm, kdo je budou číst později, na první pohled napoví a umožní doložit, že se jedná o falzifikát. Takže tak to je, to se týká i toho dopisu, který údajně podepsal Alexander Šeliapin, šéf KGB v roce 59, a adresoval ho Chruščovovi. Jiří Šifrin se tomu zčásti zmiňoval. Tam jsou uvedeny, a také Beriův dopis domnělý z března 40, tam jsou chyby, pokud je o mechanismus, jako, nebo platné normy. Nejenom, že nebyly trojky, dokonce nebyly, neexistovalo už ani to, čemu se v původním smyslu říkalo Asoboje Savišťáně, tedy jakýsi zvláštní tribunál. Pepo, prosím tě, vysvětli posluchačům, co to znamenaly trojky. Ano, vysvětlím rád. To bylo v době toho zepětí let 37-38, kdy se rozhodovalo o další orientaci Sovětského svazu. A k velkému překvapení možná řady posluchačů, to byly právě Stalin, Molotov a lidé tohoto, řekl bych, zaměření, kteří po přijetí nové sovětské ústavy z roku 36 chtěli prosadit i nový volební zákon. A ten volební zákon by umožňoval alternativní kandidaturu vůči těm, kdo budou navrženi prostě stávající mocí, komunistickou stranou, státní mocí a tak dále, aby je mohli navrhovat, co já vím, odbory, ženské organizace, mládežnická, sportovní a tak dále. Lidé typu Chruščova a jiných provinčních šéfů
se toho strašlivě zalekli a vyrukovali z tezí, že hrozí velké kontrarevoluční spiknutí a povstání a vyžádali si, si velice tvrdou represi. A ta represe se rozjela skutečně v nepěkné míře. Tehdy byli šéfy těch represivních složek lidé jako Genrich, Jagoda a Ježov. To zastavil paradoxně pro někoho možná, zastavil až nástup Lavrentie Pavloviče Berii poté, co tito dva prostě byli s ním skoncoval s jejich špinavými praktikami. Mimochodem Nikita Chruščov si vyžádal bianko, všetí na popravu, dohromady více než 120 tisíc lidí. Ty jsi se ptal předtím, proč s tím vylezli Chruščov a tak dále. Chruščov měl ruce od krve až po lokty, z čistě karieristických důvodů, žádných politických, že by bránil sovětskou moc. A jakmile Stalin zemřel, tak on se pokoušel, on s celou tu teorií prostě kultu osobnosti se snažil to přehodit na jiné. No, ten Iljuchin, že skočím ještě zpátky k tomu, předstoupil před novináře, řekl to, pak nějak velice brzy záhadně zemřel a celá ta kauza se nedostala jako dál. A já ještě, jestli dovolíš, Vladimíre, dodám několik málo dalších detailů. Jiří, to už hovořil Šifrin. Když se někdo rozčiluje, jak se špatně nakládalo s Poláky údajně po 17. září 1939, tak nelze opomenout, že po té válce, po tom takzvaném zázraku na Vysle, kdy Tuchačevského jednotky nedobyly Varšavu a poté, co napřed Polsko napadlo, teda sovětské Rusko, pak byla protiofenzíva, Tuchačevský to přehnal, skončilo to špatně pro sovětskou moc a do polského zajetí padlo ke 100 tisíc sovětských vojáků. 50 až 60 tisíc z nich zahynulo buď na hlad, hlady vysloveně nechali zemřít hlady, anebo prostě na brutální represi. A já k tomu dodám jedno číslo, které je třeba dodat pro úplnost. Podle svědectví lidí, jako byl Lazar Kaganovič, což byl jeden z členů tehdejšího sovětského vedení ve 40. a 50. letech, došlo skutečně k popravám některých polských důstojníků, zdaleka nejenom armádních. Údajně mělo být celkem popraveno 3196 lidí, kteří byli souzeni a byli souzeni za antisemitské pogromy, za represi vraždy a tak dále sovětských válečných zajatců, za represi vlasteneckých demokratických levicových prostě sil. Polsko bylo totalitním režimem za Piłsudského a za Becka. A tito lidé byli výkonnými články a tam jméno po jménu na základě prostě soudních procesů údajně jich mělo být 3196 za konkrétní skutky, nikoli nějaký masové střelby, kde si prostě v lese pár metrů od pionýrského tábora. Takže to asi se slušelo dodat. Tak a já bych teď požádal pana Jiřího Šifrina, aby vysvětlil posluchačům v podstatě, jak probíhaly ty ověřovací z těch komisí, co tam všechno bylo za komise a jak se ztrácely dokumenty. Například jste ve své knize popisoval, že ty patrony se záhadným způsobem ztratily, protože zjistilo se, že podle nich by to nemohly být ti NKVD, ty většinou používali pistole ruské výroby Nagant a ty měli jinou turáž, jak říkal pan Skála. Tak kdybyste se k tomuhle mohl pojádřit, pane Šifríne? Tomu máte manipulaci s těmi důkazy. Jasně, takhle. Tam ono ve své podstatě ta manipulace probíhala v několika rovinách. Ono je obtížné to takhle krátce zhrnout, ale zhruba takto. Ku příkladu ty nábojnice v místech hrobů sbírali pracovníci takzvané polské komise, tam je polské komise Červeného kříže, která se toho zúčastnila pro německou stranu jako takový, dá se říct, mouření na špinavou práci. Tak tam pozbírali ty nábojnice, zdokumentovali je a potom je někdo ze členů té komise měl uložit. Na konci války je zničil. Takhle, tady je víc, tady prostě za uši bude tahat víc věcí, protože samozřejmě ty nábojnice, těch tam
byly tisíce a těch se tam, ty se tam prostě museli nacházet, možná se tam dají nacházet dodnes, ale v zásadě nikdo je nehledá. Jo, už třeba to je zajímavé. Jinak pokud bychom se koukli po těch nábojnicích, po těch starých fotkách, které se dají najít na internetu, tak tam existují v zásadě dvě fotografie. Na jedné fotografii je, řekněme, těch nábojnic víc, na druhé fotografii, která je úplně ta samá, akorát je oříznutá. Chybí tam pár nábojnic. Zajímavé je to, že se jedná o nábojnice zjevně rezavé, jenomže Němci v roce 1940 vyráběli ještě pouze nábojnice mosazné, které by takto nerezavěly. Jo. Takže pokud se tam objevily nábojnice rezavé, tak už musí pocházet z té další, vlastně už spíš té válečné výroby, tedy Němci, pokud si pamatuju, vyráběli ocelové nábojnice od roku 1941. Takže je tam takováhle věc. Samozřejmě, co se týče třeba těch zbraní, tak Sovětský svaz používal zbraně 7,62. Konkrétně tehdy se používala pistole Nagant nebo revolver Nagant 1895, ano, který je zajímavý tím, že takhle je to taková trochu zvláštní konstrukce revolveru a je zajímavá tím, že já nevím, jestli ještě teďko, ale v dobách, kdy jsem prostě si provedl tohleto šetření, což už je tak minimálně 5-6 let zpátky, tak v té době ještě některé bezpečnostní složky ruské tuto zbraň používaly. Jo? Je považována za nesmírně spolehlivou, bezproblémovou. Byla to prostě vynikající zbraň, která vydržela ve službě více než 100 roků. Proti tomu německé pistole, které tam měly být a kterým se zásadně všechny takové ty soudobé informační zdroje naprosto vyhýbají, tak se jedná o pistole Walther PP, Polizei pistol, tedy pistole určená pro bezpečnostní složky, ráže 7,65. Tam je ten problém, že tato pistole má krytou hlaveň. To znamená, že pokud bych to používal na nějakou rozsáhlejší kanonádu, tak je dřív nebo později prostě přehřeju. Z tohohle hlediska je třeba, jsou ty ruské pistole Nagant podstatně vhodnější. Jo, další problém je v tom, že se tam, že takhle, pistole Walther PP nejsou až takový problém. Daleko větším problémem jsou pistole Walther P38. To je pistole kalibru 9 mm. Ty se tam také používaly. Potíž je v tom, že ty jsou identifikovány jako zbraně, které se podobají Mauseru, starému Mauseru. V podstatě Walther P38 byla navržena jako náhrada původní pistole Walther, zjednodušená a tak dál. Ale ona se vyskytuje ve dvou variantách. Ona se vyskytuje jednak ve variantě s kohoutkem, to jsou rané verze, které dneska nesou označení Walther AP, Army Pistol, tuším, že ji tenkrát Němci označovali, ale potom německá armáda si vyžádala konstrukční změnu a ty další série jsou vybavené kladívkem. A ty se právě už označují jako Walther P38. Potíž je v tom, že při této kanonádě, při tomto masakru, byly použity právě pistole Walther P38. Všechno tomu nasvědčuje. Nikdo to otevřeně neřekl, ale všechno tomu nasvědčuje. Walther P38 v provedení s kladívkem se vyráběly od června 1940. Zase, pokud si to dobře pamatuju, už je to pár let a myslím, že konkrétně tuto část jsem potom z té knihy vyhodil už jako takovou víceméně zbytečnou. Tedy to je, co se týče těch zbraní a munice. Kromě toho, pokud si pamatuju, jsem tam vyhrabal informaci, že některé nábojnice svědčily o tom, že byl použit v podstatě samopal MP41, který se vyráběl od listopadu 1940. Jo, což... Ano, ano.
zase vylučuje to, že by se to mohl, nějak si nedojdu představit, že by Němci měli takovou, nebo že by ne Němci, ale Sovětský svaz měl takovou časovou smyčku a dokázal v dubnu 1940 použít zbraň vyrobenou v listopadu 40. Jasně, jasně. Pánové, já vám zatím děkuji oba dva. Teď si dáme 4 hodinky přestávku a protože tady máme spoustu otázek, tak po přestávce se budeme jim věnovat a já už to vidím teď, že se bude muset ten pořad ještě opakovat, protože spoustu a spoustu věcí se nestačilo říct, takže uděláme ještě další pokračování. Teďka bych si tedy dal přestávku, tu čtvrthodinovou, zůstaňte oba dva připojeni a ve 4.9 se budu zase moc těšit na slyšenou. My také. My také. Děkujem. Ano, máme po přestávce. A já volám pány Josefa Skálu a Jiřího Šifrína, jestli se slyšíme. Ano, já jsem tady taky. Tak, pánové, ještě jednou vám přeji dobrý večer. A než dám prostor našim posluchačům, tak bych na vás, na oba měl poslední otázku ze studia. Po tom, co jsme si tady povídali, máte dojem nebo vědomostí, že ten masakr v té Katyni byl nebo nebyl a udělali to podle všech těch informací Sověti a nebo Němci? To je ta zásadní otázka. Jak to vidíte vy dva? Kolega, já jsem vždycky měl slovo první, tak ať má slovo kolega. Dobře, tak pane Šifríne, prosím. Já mu to sice chtěl nechat takovou radost, ale takhle. Jak říkám, pokud mám vážit nějak informace, které mi došly a které jsem nějakým způsobem prostě vyhodnocoval, tak ono takhle, my jsme v podstatě tady probrali, dokonce řekl bych, že ještě jenom v podstatě jenom malou část těch, řekněme, důkazních záležitostí a jednu věc jsme zatím zcela opomněli. A to je v podstatě otázka filozofická. Já to zatím jenom takto naťuknu. To je, řekněme, spíš na nějaké další záležitosti. Budeme se k tomu prostě ještě věnovat. Skrývají, prosím? Budeme se ještě v dalším pořadě k tomu věnovat a to se potom můžeme věnovat té filozofické otázce, ale vzhledem k té vaší skvělé knize bych to spojil i se Stalinem, s osobností Stalina, jestli dovolíte, jako příštím pořadu. Jasně, to je možné. Tak to, já osobně si nedojdu představit, pokud vezmu v úvahu všechny informace, které mám, že by byla viníkem sovětská strana. Vyložení tímto způsobem, ale je to otázka, řekněme, posuzování samotného stavu hrobu. Takhle, ona je to záležitost velmi složitá. Tady totiž právě upřímně řečeno, tato otázka se mně zdá v tuto chvíli předčasná. Ona by to byla spíš, my bychom skutečně asi měli napřed probrat ty záležitosti filozofické, ano, protože tady se takto. Tady jde o to, že v podstatě každá společnost má nějaký filozofický základ a tento základ nějakým způsobem ovlivňuje chování obyvatel. A ono vlastně nejen chování obyvatel, chování prostě celého lidu a vlastně i státu, který toto společenství vytváří. A tady jde o to, že my dneska žijeme v liberální společnosti, jenomže takhle, co to je vlastně liberální společnost? To je takhle, tady jde vlastně o záležitost, která mě samotného teda velice překvapila během toho mého studia, bylo to v samém závěru, ale řekl bych, že to dost podstatně změnilo mnoho mých pohledů. Tady jde o to, že v podstatě dneska to chápu tak, že liberální společnost se od té tradiční společnosti odlišuje jednou drobnou věcí, totiž tím, že neuznává mravní zákon. A my dneska tu liberální společnost máme. Jenomže ve své podstatě to znamená, že liberální společnost osvobozuje jedince od morálky. Ale to také znamená,
otevřeně řečeno, že já mohu lhát i krást. Jo? Ano, a pokud to můžu já, tak jsem v podstatě, mě to nutí očekávat to samé i od ostatních. A to znamená, že toto bude dost výrazně ovlivňovat moje chování jako takové. Já, co jsem zjistil, říkám ke svému velkému překvapení, tak, že sovětská společnost je vznikla, utvářela se a vlastně dlouhou dobu fungovala jako společnost, jako v podstatě, dá se říct, reinkarnace tradiční společnosti zde v Evropě. To byl ostatně hlavní důvod, proč se tato společnost stala cílem všech těch velmocí, což jsou samozřejmě všechno liberální státy. A teď my tady máme vlastně problém v tom, to bude obrovský problém především těch mladších lidí, že vlastně to, co jsme znali jako sovětskou společnost, to, co jsme znali jako socialistický tábor, to, co bylo Československo, tak to byla právě tato tradiční společnost. A ta jaksi ve své podstatě, i když my třeba v těch 60., 70., 80. letech už jsme to tak neviděli, proto říkám, pro mě samotného to bylo velké překvapení, v podstatě tato tradiční společnost hledí na sebe, na to společenství těch svých členů, jako na bratrstvo. Což je úplně jiný pohled, než který má ta liberální společnost. Pokud se chceme zabývat tou liberální společností, tak naším filozofem bude Hayek, bude Hobbes a budou prostě tito lidé. Jenomže my máme v podstatě velký problém podívat se, co to je ta tradiční společnost. Takže my pokud budeme soudit nebo usuzovat, jak to asi bylo kolem Katyně, tak my prostě musíme vzít v úvahu i tuto skutečnost. Jo? A potom, upřímně řečeno, se nám to celé posouvá ještě někam úplně jinam a víceméně asi základní otázka, která tam nastává, která se otevírá, je, co se pro Boha tak strašného stalo, že ve své podstatě právě ti, kteří vedli Sovětský svaz, tyto své vlastní ideje vlastně zradili. Tedy já to asi ukončím touto otázkou. Tak, Josefe, prosím. To zkusím krátce, a kolega Šiplin, nás to zajímavé téma, o tom asi opravdu někdy. No, jistě, ano. Takhle, sovětská bezpečnostní moc a vojenská moc popravy tohoto typu nikde a nikdy za války nedělala. To je prostě naprosté unikum. Kdyby to byla pravda, tak je to naprosté unikum. Masové popravy v terénu, abych tak řekl, do hromadných hrobů, tak to je čistě německá jaksi metoda. Na území pouhé Smolenské oblasti německá nacistická mašinérie povraždila 433 tisíc lidí, drtivá většina jsou civilisté, a tyto hroby byly identifikovány a prokazatelně šlo o oběti nacistického teroru. Všechny domnělé důkazy těch, kdo tvrdí, že to udělala sovětská NKVD, jsou na vodě. A já neznám jediný z těch takzvaných důkazů, který by nebyl významně zpochybněn, ne generálně zpochybněn, fakty, z nich některá jsme zde uvedli a některá můžeme uvést v kterémkoliv příštím pokračování, abych nezdržoval. Já to vidím takhle. Tak ano, já se určitě s vámi oběma domluvím na dalším pokračování a teď jdeme na otázky. Dobrý večer. V USA i světě hordy s pochybnou podporou prosazující četné zvrácenosti, zejména rasismus, ničící sochy, osobnosti dějin, zakazující filmy, potlačují lidská práva, jako například svobodu projevu a slova. Paralely s hnutími jako nacismus, pálícím i knihy jsou až obludné. Domníváte se, že právě po vzoru nacistů bude následovat další degradace občanských svobod a práv a že toto slouhové cizích zájmů, jako například piráti, budou chtít realizovat i v České republice? Díky za odpověď, Jirka z Pardubic.
Tak, kdo byste se, pánové, toho chtěl ujat? Slovo. Dobře. Já bych si vzal slovo. Takto, já vlastně v tuto chvíli pracuji na překladu jedné velmi zajímavé knihy, která se de facto vztahuje přímo k tomuto tématu. Je to kniha Sergeje Karamurzy Manipulace vědomím. Mm-hmm. Uvidím, jak se mě podaří dotáhnout. Byl bych rád, kdyby byla hotová ještě před Vánocemi, ono to není až taková sranda, ale ve své podstatě toto je přesně to, co jsem tak nějak nakous o té filozofické rovině. Ono je to vlastně o tom, jakým způsobem se vlastně zrodil fašismus a jakým způsobem se vlastně rozvíjí ta liberální společnost. Ono ve své podstatě, ano, dneska to tak vidím, že liberální, že takovým přirozeným pokračováním té liberální společnosti je právě fašismus a že prostě to, jak se to takhle, to, jak se to vyvíjí v tuto chvíli, je takový ještě kapánek složitější, ale ve své podstatě ne až tak tolik tomu vzdálené. Myslím, že ta kniha Manipulace vědomím do značné míry do těchto otázek bude vnášet jasno. Tak já vemu další otázku. Píše vám posluchačka Bára. Dobrý večer všem. O Katyni mi polští přátelé vyprávěli v 80. letech. Žili jsme všichni v bludu, včetně režiséra Vajdy. Jak je to možné? Co ty lidské osudy? Děkuji za pořad, Bára. Tak. Teď netuším přesně, kam paní číslečna Bára míří, protože v Polsku vždycky byla určitá část společnosti, která tou černou měrou jaksi věřila v to, že polské důstojníky, kdo mělo elitu národa a tak dále, povraždila NKVD. To navazovalo na letité animozity rusko-polské, polsko-ruské, které mají jaksi svoje historické důvody a tak dále. Pravda je, že sovětská a vůbec tehdejší socialistická literatura, propaganda, média a tak dále se té Katyni nějak zvlášť nevěnovali. Pro nás, když to tak řeknu, to byla s prominutím malá kapička v obrovském moři nacistických zločinů. A nebyl tedy vlastně jedno číslo v té samé smolenské oblasti 433 tisíc civilistů povražděno nacisty. Prokazatelně. Čili nebyl důvod se tomu nějak věnovat, dokud se z toho stalo něco víc než Goebbelsovská legenda. Tak teď nezbývá, než prostě reagovat fakty, svědectvími a podobně a rozebrat se v tom objektivně a ne ponechat toto téma, co by hříčku, řekl bych, vytváření nebezpečných obrazů nepřítele. Pane Fifine, chtěl byste se vyjádřit k otázce Báry, jestli nám pan režisér Vajda. Já teda jsem neviděl žádný film od Vajdy, který by se týkal Katyně, to se musím přiznat. A taky se musím přiznat, že v těch letech minulého režimu jsem vnímal masakr v Katyni jako hodně rozporuplnou záležitost a to jsem neměl ani 20% informací, které mám teď. Tak pane Chifrine, jak vy to vidíte z hlediska Poláků? Takhle, tady ti, co četli tu moji knížku, tak tam je stať, která se jmenuje Vyšší princip. Je to citace vlastně jedné ruské knihy. A já bych z ní několik teda odstavečků a zkusím tak nějak zkráceně přečíst. Tam je víceméně odpověď na tuto otázku. Tedy cituji. V Berijově zprávě jste viděli přesný seznam zajatých polských důstojníků podle hodností, kteří se nacházeli v sovětských táborech. A zde máte seznam sovětských pilotů podle hodností, kteří provedli tarán. Nějaký seznam. Chci upozornit polskou stranu, že když se důstojnické hodnosti objeví na takovémto seznamu, je to pro tyto důstojníky mnohem větší čest a užitečnější pro zemi, než když se objeví na seznamech zajatců. Pamatujeme si, že v roce 1939 po 17 dnech války polská elita uprchla do Rumunska a opustila lid a armádu. Sovětští komunisté, sovětská elita, lid a armádu neopustila. Když jsme psali, že komunisté tvořili 2% obyvatel, ale mezi taranujícími piloty jich bylo 63% a 34% byli kandidáti na elitu, komsomolci.
Přibližně taková musí být elita státu, aby měla právo se tak nazývat. Elitou jsou lidé schopní mobilizovat veškerou svoji odvahu, aby ve chvíli nebezpečné pro vlast jí mohli věnovat svůj život, a ne přihlouplí profesoři schopní pouze mobilizace veškeré své podlosti, když jde o umístění svého zadku na ministerská křesla. Ano, za dobu Gorbačova se i v Sovětském svazu elita, zvláště vládnoucí elita, stala stejnou, neli ještě horší sračkou, jaká byla v Polsku v roce 1939. Ale co se tím mění? I dnes lidé potřebují elitu a nikoli v hovno. Stejně tak národy Sovětského svazu jako národ Polska. Bohužel dnes nás Poláky spojuje pouze toto. Polští důstojníci v Katyňském lese dostali do zátylku německou kulku. Není to spravedlivé, ale ani sovětská kulka by nebyla ta správná. Pouze polská kulka by byla tou nejvyšší spravedlností. Ano, ano, ano. Ano, to jste řekl dobře. Já teď přečtu další otázku. Jinak, vážení přátelé, můžete i volat, já jsem to zapomněl říct, takže telefon 731 720 756 je zapnutý, tak můžete i volat. Tady Sláva Rodu na téma Katyň zrobil fajný video polský aktivista Aleksandr Jablonský. Je to absolutní šleha, kdo neviděl, doporučuji na YouTube, je to furt ke slévnutí. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Tak já jsem to neviděl, myslím si, jestli jste to viděli, vy ten dokument od pana Jablonského? Ne, já ne. Neviděl jsem to, takže nemohu reagovat. Děkuji za pozornění. Tak já se tady mám další zprávu. Dobrý večer, pánové, pěkný pořad. Můj dotaz zní, myslíte si, že Lavrentiy Beria věděl o tom, že se manipuluje s důkazy o Katyni? To je první otázka. A druhá, u nás je vykreslován jako zrůda. Myslíte si, že byl skutečně takovou zrůdou, anebo to z něj udělal Chruščov v boji o vůdčí osobnost po Stalinově smrti? Píše posluchač Martin. Tak se dohodněte, pánové, kdo začnete. Tak jestli já začnu teda krátce. Lavrentij Beria vedle Josifa Stalina patří k nejdemonizovanějším postavám dějin. To je člověk, který vykonal spoustu věcí nespochybnitelných. On řídil sovětský jaderný projekt. On musel převzít za velké vlastenecké války některé úseky, aniž na něž jiní nestačili. Kdo ho viděl zblízka a nebál se to říkat nahlas, tak ho popisuje jako velice schopného člověka. A ano, tam šlo o mocenský střet, kdy podle všeho Lavrentij Beria se dopracoval k faktům o velice podezřelých souvislostech náhlého úmrtí Josifa Stalina a zřejmě musel být provozen ze světa rychleji, než by to někde řekl nahlas, aby to se dostalo směrodatným. Ostatně ten fakt, že tvrzení, že byl souzen teprve v prosinci 1953 a na základě toho soudu popraven, je značně zpochybněno, protože ty protokoly, kdo je viděl, tak říká, že to je absurdní a dokonce jeho podpisy, každá ze stránek toho protokolu je podepsáno úplně jinak. Podle všeho byl zastřelen po návratu z NDR, když tam probíhaly ty bouře v červnu 1953. Lavrentij Beria zřejmě věděl o hodně věcech, které by mohly vést k rozluštění do 100 divných hádanek, a to podle všeho vedlo k tomu, že se Chruščova parta musela velice rychle zbavit. Kdyby žil déle, možná bychom se dozvěděli spoustu věcí, které se dnes dohledávají zpětně a jenom částečně. Pane Šifrine? Tak to, že Beria věděl, co, nebo nevěděl, co si o manipulaci. Je to kapánek složitější. On v podstatě, Beria, přišel do nejužšího sovětského vedení jako člověk, který dostal za úkol dát do pořádku bezpečnostní složky. Potom začala válka a on byl v podstatě nasazen jako takový klíčový řídící pracovník, který dával do pořádku fungování hospodářství za války. Po válce začal závod o atomovou bombu. Zase právě tuto
kritickou záležitost dostal za úkol Beria. Beria po 45. roce nevykonával funkce v bezpečnostních službách. K tomu ho v podstatě povolal Stalin až někdy v únoru, nebo že oznámil mu, že ho povolává k tomuto úkolu v únoru roku 1953, krátce předtím, než byl zavražděn. Takže Beria v podstatě měl převzít a nakonec převzal bezpečnostní složky, jak NKVD, tedy vlastně ministerstvo vnitra a i ministerstvo státní bezpečnosti, dostal za úkol je dát dohromady a při té příležitosti se začal zabývat Stalinovou smrtí. To, co řekl pan Skála, Beria se k čemu si dopracoval, že bylo nutno se ho urychleně zbavit. Ale to už byly jaksi jiné sítě, které se o tohleto postarali. Takže Beria v tomhle případě, řekněme, k tomu přišel jako slepý k houslím. Samozřejmě, co dál, jak je to, v podstatě já to vidím tak, že Beria je první po ďáblu, Stalin je až druhý. Jo, zhruba takto stojí legendy. V jeho případě je to, myslím si, že naprosto scestné, ale ono je to stejně scestné i v případě Stalina. V každém případě tento člověk byl nesmírně pomluven. Zřejmě hlavním důvodem bylo to samé ostatně potom na 20. sjezdu v případě Stalina. Tam se jednalo zřejmě především o toho pomluvit, tyto dva lidi pomluvit takovým způsobem, aby se nikdo ani nepokoušel zjišťovat prostě, kdo je uklidil z cesty. Já to teďka položím dotaz já, když dovolíte. Ano, o Stalinovi a o Beriovi, přesně se to pane Šifrině řekl, je to ďábel číslo 1 a číslo 2, ale v současné terminologii a v současném, řekl, rozvrstvení sil se vůbec nehovoří o Jagodovi a Ježovovi. A já jsem z vaší knížky se dočetl, že právě tito dva lidi byli v podstatě těmi lidmi, kteří páchali to, co je přičítáno Beriovi. Takže se ptám vás obou na to, jestli jsem to takhle pochopil dobře. Pochopil si to správně, Vladimíre. Beria se stal šéfem bezpečnostních složek po této velké vlně teroru, aby ji zastavil, aby zjednal nápravu a pořádek. A to se stalo na sklonku 30. Ano. Já bych v této souvislosti jenom doplnil jednu takovou věc. My tady máme jakási občas dost fantastická čísla, občas ještě fantastičtější. Já jsem se vlastně těmi čísly v té knize taky zabýval a jak si nemůžu si pomoct, docházím k závěru, že tato čísla jsou v samé své podstatě nesmyslná. Jo, tedy teď nastává otázka, co vlastně konkrétně v tom Sovětském svazu se někdy v těch letech 37-38 stalo. To, že tam byla nějaká mocenská spiknutí, dá se říct, jednomu z nich velel právě Jagoda. Jo? A to, že se tam jaksi funkce hlavního koštěte ujal člověk, kterému velmi rychle došlo, že by se o něco takového mohl taky pokusit. Jo, to je naprosto bez diskuze, ale tam bude takhle. Ono je naprosto nespochybnitelné, že tam k nějakým, řekněme, nadměrnému počtu poprav došlo. Tragédie je v tom, že my nejsme v žádném případě dneska schopni toto nějakým způsobem kvantifikovat. Jo, že podrobný rozbor těch čísel ukazuje na tak gigantické fabulace, že prostě věřit se nedá vůbec ničemu. Jo, je tedy otázkou takhle. Tady jedna taková podstatná záležitost. Já jsem vlastně veškerou tuto práci založil na knize, podle které se jmenuje první hlava té knihy, to jsou ty stíny zapomenutých předků. Ano. No a v této knize se praví, že že v podstatě ve společnosti se může ujmout vlády pouze ten,
kdo to, jo, alespoň rámcově s tou společností myslí dobře. Může se ujmout vlády pouze ten, kdo nevyvolává zbytečné vnitřní ztráty té společnosti. Ono, takovéto věci potom velmi rychle ztrácejí jaksi podporu toho lidu. A ono třeba o tom bude i tato kniha Manipulace vědomím, kde se mluví o nějaké teorii hegemonie, tedy v podstatě o tom, že vládce, pokud chce vládnout, tak musí vykonávat úkony, aby si udržel lid na své straně. Jo, naprosto bezpodmínečně. To je Machiavelli, ale prostě nejen on. Jo, tady konkrétně je citován Gramsci, což byl italský komunista, který za Mussoliniho seděl v base, tam napsal velmi zajímavou knihu, která se v podstatě stala jedním ze základů toho, jak se dnes manipuluje s lidma. Jo, ve své podstatě jeho dílo bylo zneužito, on to psal, aby lidem vysvětlil, čemu se mají bránit, ve skutečnosti to bylo využito právě proti lidu. Jo. Tam je zhruba taková záležitost. No, tady prostě on i ten Jagoda ve své podstatě kolem Ježova je ta otázka Kapánek těší, pokud jste to četl, tak četl, to je ten jeho psychologický portrét, tak ale v každém případě relativně soudný člověk, přestože že řekněme, byl to zhýralec a tak dál, proutník a tak podobně, ale pořád, pokud chtěl aspirovat na nějaké převzetí moci, tak prostě takovýchto skutečností nebo takovéto skutečnosti prostě musel zachovávat. Tedy ano, něco tam bylo a my v žádném případě nejsme schopni říct, v jakém to bylo rozsahu a prostě to, že to bylo darebáctví, je taky pravda, ale prostě tady narážíme do takto, sovětské dějiny jsou prosypány obrovským množstvím padělků a v podstatě dneska je velmi obtížné zjistit, k čemu skutečně došlo a jaké bylo postavení těch jednotlivých lidí. Jagoda prostě nic moc, ale nemohlo to být ani až taková hrůza, že bychom prostě řekli, že prostě za ním prostě kudy šel, tudy střílel lidi. Jasný, jasný. Tak, pánové, mám tady další dotaz. Hned vám ho přečtu. Dobrý večer, pánové. Jak strašně pravdivá byla výpověď Edvarda Beneše v jeho knihách, zvláště o pilsudského Polsku. To samé, nebo velmi podobné, dnes slyším z úst Putina. Souhlasíte? Ptá se Petr z Dětkase. Zcela určitě. Já mám pročtený Benešovy spisy velice detailně a mohu jenom potvrdit, co říká posluchač. Beneš tam zdůrazňuje, že například polský velvyslanec za ním Vednech Mnichova běhal ještě agresivněji než německý a dožadoval se, abychom opustili onu Těšínsko, které nám Poláci zabrali v součinnosti s Hitlerem. Ano. Abychom ho opustili ještě rychleji, než jak to od nás požadoval Wehrmacht v takzvaných Sudetech. Takže to je svatá pravda a mě uráží vysloveně a nikdy se s tím nesmířím, když se dnešní polská pravice hlásí ke svým předchůdcům, tedy lídrům onoho velmi totalitního polského režimu ve 20. a 30. letech. Líčí ho jako jakéhosi svatouška, kterému pořád někdo ubližoval. Vladimír Putin velice přesně popsal to, o co jde. Kdyby bylo více času, můžeme si přečíst z Benešových memoárů dlouhé pasáže na téma, na které se táže posluchač. Takže ano, to se dá prostě jedině potvrdit. Je to tak. Myslím si dokonce, jestli mu ještě krátce, my jsme některým věcem z doby před druhou světovou válkou, poté, co se ta v průběhu války nakonec se vytvořila antitrojská koalice, tak jsme některé hříchy mistrů liberální fráze, abych tak řekl, nechávali mimo publicitu. Řekli jsme si, dobře, nakonec jsme se sešli na jedné lodi a není třeba to otevírat. A jestliže dneska někdo má tu neskutečnou drzost tvrdit, že viníkem války
je Hitler a Stalin stejně, nebo nacistické Německo a Sovětský svaz. A ještě se tváří jako nějaký ublížený sám, přestože tehdejší polský režim po dlouhé roky připravoval společnou agresi s Wehrmachtem na východ, prostě se vším všudy, tak je třeba ty kostlivce prostě vytáhnout ze skříně všech a všech těchto demagogů a otřískat tím je s proměnutím olipák. Mimochodem, Winston Churchill se o totalitním polském režimu předválečném vyjádřil velice přesně, řekl, že to byla největší evropská hyena. Pane Šifríne, váš názor? No, já bych možná citoval zase, co jsem vyhrabal někde, směrnici odeslanou v předvečer uzavření Mnichovské dohody polským ministrem Beckem vyslanci v Berlíně k rozhovoru s Hitlerem. Za prvé, vláda Polské republiky konstatuje, že s ohledem na pozici, kterou zaujala, paralyzovala v nejširším smyslu možnost intervence Sovětů v české otázce. Za druhé, Polsko považuje vměšování Sovětů do evropských záležitostí za nepřijatelné. Za třetí, v průběhu minulého roku polská vláda čtyřikrát odmítla připojit se k mezinárodnímu vměšování na obranu Československa. Za čtvrté, bezprostřední polské nároky se omezují oblasti Těšínského Slezska. No, to se mi taky tam do toho. Tady mám dodatek od Báry. Pánové, překvapuje mne, že neznáte poslední Vajdův dojemný velkofilm s názvem Katyň z roku 2007. Byl i v televizi. Jasně, že je tam vina Sovětů. Tak paní nebo slečno Báro, já se na televizi skoro nedívám, já na to totiž nemám čas a ani v roce 2007 jsem na to neměl moc času. Takže já ten film nemohl vidět, protože říkám, televizi se téměř nedívám. A u pánu je to asi tak, protože jsme, aspoň předpokládám, velice hodně vytížení. Nicméně mám tady další dotaz a to je... Dobrý večer, pánové. Zmínil jste tam, pane spisovateli, že Stalin byl zavražděn. Já jsem se domníval, že Stalin zemřel na chorobu, a že mu nebyla poskytnuta jenom záměrně lékařská péče. Jak to tedy se Stalinem bylo? Ptá se posluchač Josef. Tak to, tady tuto záležitost, jak si o této záležitosti napsal knihu jakýsi pan Mironin, on je to pseudonym někoho jiného, to je jedno. V každém případě je to člověk, který má medicínské vzdělání, pracuje jako lékař, a on, ta kniha se jmenuje přibližně něco jako soudní rozbor, já tohle to tady teď nemám najít, takto. On rozebírá prostě ty lékařské zprávy, které o Stalinovi jsou známy a dochází k tomu, že Stalin byl otráven buď přípravkem zvaný Dicumarol, nebo ještě jeden je podobný, teď si zrovna jsou to poměrně známé přípravky, které se používají jako protisrážlivé. Ano, ano, ano. Takže oni vlastně tímto způsobem mu vyvolali vnitřní krvácení. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, tady paní Irena, přeju vám krásný den. Kdyby nebylo Ruska, tak nemůžete takhle vykládat, protože žijem kvůli ním. Kvůli Sovětskému svazu správně to tak má být. A jinak by ti jiní protestanti nemohli ani řvát a vyřvávat, ani Poláci, protože by nežil nikdo. Děkujeme našemu Sovětskému svazu, děkujeme Rusku, děkuji, že žili moji rodiče, že jsem se mohla narodit. Tata byl Maďar a moje maminka polomaďarka, takže takhle děkuji tomu Rusku, že mohli jsme žít. A nemohli by si takhle ti piráti vyskakovat, nikdo by nemohli překrucovat historii, nikdo by nemusel zhazovat sochy, protože to vlastně dělají, že žijou díky našemu Sovětskému svazu. Je to tak? Co by na to? Děkujeme, poslouchejte v rádiu, paní Jirenko. Nasvědanou. Sluchačka má svatou pravdu, já to formuluju tak, že tak jako Rudá armáda a Sovětský svaz nám za cenu takovým hrdinstvím a za cenu takových obětí nám ještě nikdy nikdo za celé naše dějiny nepomohl. A plně bych podepsal to, co říká paní posluchačka. Není třeba to asi nějak zvlášť prostě rozvádět. A jenom mě mrzí, někdy tak žertuju v hořce,
že jaksi, když se třeba bojuje a nasazuje život, životy statisíců lidí, že se nemůže vědět dopředu, kdo si to zaslouží a kdo ne. Zkusme si představit, že by se vědělo dopředu, kdo se bude chovat potom slušně a kdo ne. A mohli by být osvobozeni jenom ti, kdo si to zaslouží. Ti ostatní by mohli skončit někde u severního ledového oceánu, jak je tam chtěl prostě Hitler vystěhovat, po němčení, anebo případně jaksi vyhlazení. Tak myslím si, že není spravedlivé, aby bylo 144 tisíc hrobů sovětských vojáků, kteří položili život za hranicemi vlastní země za naši svobodu, a aby se o nějaký moula prostě a amorální zrůda prostě o ní otírala. To mě přijde nespravedlivé. Pepo, ty souhlasíš taky s tím, že byl Stalin zavražděn? Motivů, proč ho zproudit ze světa, bylo hodně v tu chvíli. To by bylo na samostatné vyprávění. On chtěl v podstatě předávat moc, už měl vybraného předsedu vlády a tak dále a tak dále. A je pravdou, že celá ta všechno to, co se ví o posledních hodinách a dnech jeho života, vznáší spoustu otazníků a minimální teda ten otazník spočívá skutečně v tom, proč ho nechali kolem 24 hodin bez lékařské pomoci, ač museli, a tak dále. A do toho, co říká kolega Šifrin, ano, já jsem dokonce zaznamenal i verze o jiných jedech a tak dále, tvrdit to kategoricky nemohu. Je pravda, že přímí svědkové toho všeho zmizeli ze světa často během několika málo dní, šéf jeho ochranky, té dače a tak dále a tak dále. Čili tam těch otazníků je skutečně moc a moc. A vypadá to, že ta parta kolem Chruščova věděla, já řeknu podstatu té věci. Stalin měl v úmyslu přeskupit, řekl bych, dělbu pravomocí mezi stranou a státem a chtěl zavést velice racionální systém, o tom jsou doklady, že by zřízení státních záležitostí, ekonomikou počínaje až po bezpečnost, zahraniční politiku, bylo v rukou vlády a příslušných státních institucí a strana by se zabývala v podstatě politickou výchovnou prací a výchovou, řekněme, vlastních kádrů, jak se tomu tehdy říkalo. To se dozvěděli lidé typu Chruščova a pochopili, že by jaksi jejich moc rapidně poklesla. A lze dovozovat, když to přímo dokázat, asi nikdo nemůže dneska, že minimálně silná motivace zabránit tomu všemu tu byla. A konec konců Pantelejmon Ponomarenko, který se měl stát předsedou vlády, tak byl Chruščovem odstaven potom velice rychle. A někteří další, kteří jaksi byli navrhováni do vrcholných státních funkcí, byli také odejiti, jak se někdy říká. Čili těch, řekl bych, okolností a indicí a signálů tohoto typu lze nalézt opravdu hodně. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, Pepa ze severu. Já k tomu Beriovi, jo. Beria byl od začátku pravá ruka Stalina. On tenkrát nechal zavřít známou herečku v té době v ruském kupení. A on byl pohlcen mocí, podle mě, Beria. A on věděl, že po Stalinovi nastoupí on. A taky po jeho smrti se okamžitě snažil vlastně v tom důmě ruský působit tak, že se ho všichni zalekli, protože věděli, takže byl pak odstraněn. Ale ty jeho choutky k těm, já jsem slyšel, že i jezdil po městě a vybíral si mladé holky. To jsou, jo, takový legend je spoustu. Poslouchejte v rádiu. Dobře, budu poslouchat a krásný pořád. Je to opravdu na další povídání. Jasně. Krásný večer a dobrou noc. Dobrou noc. Hezký večer. Tak prosím, pánové. Tak jenom řekni to, jak to je, prosím tě, jak ty holky, jak... Já bych tímto možná avizoval ještě jednu záležitost, kterou jsem takhle původně, když jsem začal vůbec se hrabat v záležitostech kolem Stalina, tak několik let mi trvalo, než jsem vůbec začal nacházet první prameny, jaksi, které měly trošku hlavu a patu. A vůbec prvním takovým pramenem, který tímto jako oznamuji, že je v podstatě připraven k
vydání byla kniha Alexandra Buškova. Jsou to dvě knihy, jedna se jmenuje Rudý car a druhá Ledový trůn. A právě v této druhé knize, v tom Ledovém trůnu, autor nádherně, jinak je to nejčtenější současný ruský autor, má desítky milionů, celková tiráž jeho knih jsou desítky milionů knih. Tuším, že když já jsem kupoval tyhle dvě knihy přibližně někdy rok vydání 2011-2012, tak se tam myslím psalo asi o 20 milionech. O tiráži 20 milionů knih. On nesmírně dobře píše a nádherně popisuje jakoby takovou událost, jak prostě Berijová rodina doma obě dva, včetně jeho vnučky, a tam nějaký dva pochopové nesou v pytli někoho zmítajícího se nějakou školačku, která potom má nějak, že jo, upokojit Beriu. No, nádherné povídání, zhruba to tak odpovídá této úrovni. Beria, ano, takovéto věci se na Beriu navlíkly, ale to jsou záležitosti těchto legend. Jasný. Já bych tady měl další dotaz. Dobrý večer, pánové. Vrátím se ke Katyni. Četla jsem, že se tam našli dopisy v kapsách těch zavražděných, kde tam je napsáno, že jsou vězněni sovětskou armádou. Co je na tom pravdy? Našlo se tam v těch dokladech něco takového, ptá se posluchačka Miriam. Prosím vás, tam je to asi takto. Ta situace původně, když sovětská armáda začala postupovat vpřed, tak to bylo za situace, kdy Polsko de facto přestalo existovat. A tudíž, jak si sovětská vláda vůbec nepředpokládala, že existuje cosi jako polská armáda. Polsko už prostě neexistovalo, polská armáda tudíž také ne. A tudíž sovětská vojska vůbec nepovažovala zpočátku za nutné ty vojáky zatýkat. Prostě je odzbrojovali a propouštěli. Teprve vlastně pod tlakem Německa, které to považovalo za porušení smlouvy o neútočení, ano, tak Sovětský svaz vlastně zřídil onu zprávu těch válečných zajatců a tyto vojáky tam umístil. Tyto vojáky tam umístil jako takhle. On je tam v podstatě, jak se to říká, on je tam umístil, ale oni ani neměli statut válečných zajaců, protože Polsko nebylo se Sovětským svazem ve válečném stavu. K tomu došlo právě, to byla ta záležitost toho Sikorského, to vyhlášení války Sovětského svazu, kdy teprve dodatečně tito vojáci se stali válečnými zajaci. Tedy to je jedna taková záležitost. Teď jsem se do toho zamotal. Můžu poprosit ještě, zkuste mě napovědět, co... Ty dopisy těch vojáků, že jsi nalezený... Posluchačka se táže, zda byli na předsovětském zajetí. Ano, to přeci nikdo nepopírá. A jak správně říká kolega Šifrin, zpočátku vůbec nebyli zajetci. Já jsem předtím uváděl, že jich 10 000 byli propuštěni okamžitě, ti, co byli ze západního Běloruska a západní Ukrajiny. Došlo dokonce k výměně těch, kteří chtěli jít na polské území obsazené Wehrmachtem, tak ti tam byli propuštěni. Opačně ti, co chtěli jít z území polského obsazeno Wehrmachtem na sovětské území, byli propuštěni. A nikdo nepopírá, že nakonec se stali z nich i váleční zajatci. Poté, co polská vláda vyhlásila válku Sovětskému svazu kvůli tomu, co se stalo v roce 40, kdy pobaltské republiky se připojili k Sovětskému svazu jaksi při přípravě na druhou světovou válku nebo na velkou vlasteneckou válku. Ale z toho, že měli po kapsách někteří dokumenty nebo písemnosti nebo dopisy o tom, že jsou v sovětském zajetí, ještě neplyne, že NKVD postřílela. Přeci to jsou dvě různé věci. Tak pane Šipřině, chtěli byste k tomu něco dodat? Takhle, je to tak, jak říká pan Skála, ona je tam ještě vlastně potom ta věc, tam je takhle, tam byla totiž skupina těch válečných zajaců, s kterými byly problémy. Ono v podstatě
se nejednalo jenom už potom o válečné zajece, jednalo se tam i o další lidi začené na těch územích, kteří prostě začali vyvolávat teror proti místnímu obyvatelstvu. Jo, to jsou, to, dá se říct, můžeme tomu říct, taková polská specifika. A došlo k tomu, že tito lidé byli nakonec převedeni takhle. Oni byli původně, ty tábory pro válečné zajece jsou vojenská zařízení, ale oni byli nakonec převedeni pod NKVD, tedy v podstatě pod právě ty trestní orgány. Jo, k tomu je to, byla to taková trochu složitější záležitost, najdete to v knížce. Prostě ano, byli válečnými zajaci, byli v tom, byli v zajateckých táborech, ovšem připomeňme takovou zajímavou věc, tam, kde byly ty zajatecké tábory, tak tyhle ty, takhle ono se to jaksi dá najít v dokumenta, v literatuře, že ku příkladu za zajatecký tábor se v podstatě dala považovat akorát kuchyně, kde se jakž tak tito váleční zajaci scházeli a potom se víceméně rozbíhali po místních tržištích, kde šmelili. Jo? Tam byly i takové to věci. Jo? Samozřejmě nakonec toto asi bylo všechno příčinou toho, že došlo k tomu změně jejich postavení na v podstatě jak na odsouzené, že byli souzeni podle toho, jak v podstatě nechal odsoudit Beria v rámci svých pravomocí, to on skutečně k tomu ty pravomoci měl, zase v knize je to uvedeno, o co se jednalo. A potom již jako trestanci jaksi takovouhle možnost neměli, no a jak to třeba poznamenává Muchin, že bylo jim umožněno, aby v potu své tváře při práci na opravách silnic měli možnost přemýšlet o obraně své vlasti. Tak pánové, máme po 9. hodině, budeme muset končit. Já se omlouvám posluchačům, které jsem nepřečetl, u nichž jsem nestačil přečíst všechny SMSky, protože jich bylo hodně. Omlouvám se i posluchači, který se teďka snaží dovolat, protože už máme po pořadu. Ale s vámi bych se, pánové, zaprvé bych vám chtěl poděkovat oběma dvěma. A za druhé bych se chtěl s vámi potom s panem Skálou spojit, protože bychom si měli udělat pořad také nejenom o Katyni, ale vůbec o Stalinovi jako osobnosti. Protože ta kniha, pane Šifríne, ta otevírá oči mnoha lidem. Já jsem to z velké části věděl, ale přesto jsem tam našel podrobnosti, které mě, jak to říká pan Klaus, donutili nazdvihnout obočí. Takže, jestli budete souhlasit, já se potom s vámi domluvím na dalším pořadu. Jinak samozřejmě bude mě těšit. Velice rádi, Vladimír. Děkujeme za pozvání. Takže, pánové, já vám děkuji za váš čas. Za krásným povídáním. Už se budu těšit, pane Šifrine, na další vaši knížku. A ať se vám vaše práce daří. Mějte se moc hezky a dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji a dobrou noc. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s pány Josefem Skálou a spisovatelem Jiřím Šifrínem. Máme prosím navrhnout krátkou hygienickou pauzu, že bychom vyvětrali, že tady je relativně nevyhatelnou. Já ještě nechám vytvořit, vy vyjádřit, když to máme takové pěkně stanutí, obžalování k tomu slyšenému zvukového zvukovému záznamu, aby jsme měli tenhle ten důkaz uzavřený. Takže můžete, nemusíte. Obžalování, chcete se vyjádřit k tomu, co jste slyšeli si. Tak pan obžalovaný kapal. Teď jste jasně slyšeli, i pane soudce, pane státní zástupkyně, že v celém tomto pořadu nezaznělo z mých úst jediné slovo, které by znamenalo popírání genocidy nebo popírání válečných zločinů. Ani jediné slovo. Kdybyste si spočítali čas, kterým jsem celým pořadem provázel, tak to byl minimální čas vzhledem k našim hostím.
Takže já naprosto nechápu, za co jsem tady souzen. Další očalování mají vyjádření nebo nemají? Pane předsedo, jsem rád, že ten pořad byl vysílán znovu, protože podle mého soudu jednoznačně potvrzuje, že jsme nepopírali žádné genocidy, ani válečné zločiny, že jsme nic kategoricky netvrdili, že jsme vybízeli k další diskuzi nad velmi problematickou tematikou a znovu jsme to takto pojímali. Uvádili jsme argumenty, které jsme uvádili. A znovu si odmítit to, že, co jsem tu uvedl minule, každou větu, kterou jsem já uvedl v tom pořadu, jsem připraven doložit seriózními zdroji z jiných stran. Tak. Já se prostě připojuji k tomu, co říkal pan Skála. Ohrazuji se proti tomu, abych byl nařčen z nějakého popírání genocidia nebo válečného zločinu. A také máme dostatek dokumentace k tomu, abych doložil to, co jsem řekl. Takže dáme pětminutovou přestávku, potom budeme pokračovat s tím výpady. Takže přerušuji vám větší výpady. Takže pokračujeme na hlavní výčení, spisová značka 24.07.2022. Po přestávce se v čase 11.47 stejného složení. Dokazování se bude, pokračovat s předkládáním listinných důkazů k nahlédnutí podle paragrafu 213 odstavec 1 trestního řádu s tím, že strany mají právo žádat přečtení a obžalovaní mají právo se k těm listinám vyjádřit. Takže jako první listina se předkládá expertní stanovisko docenta Belvedere Vykoukala CSC s Institutu mezinárodních studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, jak je na čísle listu 98, ovšem s výjimkou toho druhého oddílu, který je oddělen na začátku a na konci třemi hvězdičkami. S ohledem na předmět dokazování. Takže se zeptám, jestli nějaká ze stran žádá čtení tohoto expertního stanoviska. Paní státní zástupkyně. Ne, děkuji. Ponechám na soudu. Takže nežádáte. No, nevím, že nežádám. Já bych vám požádal o systém. Tak, takže na žádost pana obžalovaného Skády si přečteme předloženou listinu, takže expertní stanovisko problematice katyňského zločinu v podání rozhlasové stanice Studio Beta, Svobodné radio. Odvysílání pořad výše zmíněného rádia na téma, kdo má následný katyňské vraždy, se celkem bez skrupulí přece vzal popření sovětské odpovědnosti za tyto vraždy, a to v podání trojky. Moderátor rádia, úspěšně řekující debatu ke kýženým závěrům, současný politik KSČM, netající se svým již hotovým názorem na celou věc, a konečně osoba vystupující v roli odborníka, jehož názory mají konečné vyznění debaty potvrdit. Když se zaměříme na pojetí tématu a používané argumenty několik základních údajů o tom, co se rozumí pod pojmem Katy, tady, protože jak už bylo řečeno při prvním projednání, nebude důkazu provedena pasáž, kde je vykládáno, co se rozumí pod označením katyňského zločinu, masakru, a to z toho důvodu, že to není předmětem dokazování tohoto řízení. A pokračováno bude pasáží za druhými hvězdičkami na straně na čísle 199, kde se říká, tolik v podstatě minimalistický úvod pořadu odvysílanému studiem Beta Svobodného rádia. Máme tento pořad charakterizovat, pak prvotní záměr je zřejmý, jejím popření sovětské odpovědnosti za katyňské vraždy, návrat k sovětské verzi událostí z let 1943 až 1990. Za tímto účelem byl také pořád trojkového aktéru aranžován tak, aby tento záměr vynikl a získal jsi nepochybné expertízy, přičemž způsob výstavby a organizace argumentů, o které se opírá popření sovětské odpovědnosti, odpovídá kombinaci žánru konspirační teorie a manipulace. Je tu v prvé řadě jasně rozložené dělení aktérů na dobré, zastánci verze pracující s nacisty jako pachateli katyňských vražd, a špatné, zastánci verze pracující se sovětskou odpovědností za tento zločin. Sympatie či antipatie je tu také odpovědajícím způsobem verbalizována formou různých negativních epitet používaných při označení zastánců sovětské odpovědnosti. Dokoliv tvrdí něco jiného, je dehonestován, přičemž míra vulgarizace tu přesahuje cokoliv, co by se dalo očekávat od výkladu, který si nárokuje v kouzovkách hledání pravdy.
argumentační linie zároveň se pozornost soustředí na problém s přesahem do globální sféry, sledují se v úzovkách nepěkné cíle, dneska v podstatě cíle, které mohou hrozit i válkou, stojí na dvou předpokladech. První je paušální zpochybnění až odmítnutí odlišnosti zdrojů, které vyvolují ve prospěch teze sovětské odpovědnosti, a to primárně na základě zpochybnění morálky či osobní integrity těch, kteří za zveřejněním dokumentů stále či stojí. Názor, přesvědčení či víra, že klíčové dokumenty jsou falzá, jsou tedy založeny na negativním označení osob, které za jejich zveřejněním stály. Typicky Gorbačov, který v rámci podbízení se západu v úvozovkách sovětskou historii v podstatě povedl jakýmsi fekáliemi. Kromě teze o uplonkování západu, jimž se měli Gorbačov a jeho vedení překlonit jako Gebelsovské mezigermanské vraždy, však jiný argument či přesvědčivý důkaz dovádějící záměr dokumentu falšovat podán nebyl. Uklonkování se zřejmě mění politika, která dle současného oficiálního ruského výkladu vedla k rozpadu Sovětského svazu jako největší geopolitické katastrofy 20. století. Druhým předpokladem je neznalost celkového dokumentačního kontextu, vytváření problémů tam, kde nejsou, manipulace se existujícími zdroji a utahování spíše v úzovkách technických aspektů na úroveň prvků rozhodujících o celkovém výsledku šetření. Debata po úzovkách expertní linie vychází tedy především z již úzovkách přežíkané verze, která se je během pořadu často doslova citována v podání jednoho z účastníků debaty. V úzovkách pana spisovatele, jak je nazval moderátor Jiřího Šifrína, který tuto verzi publikoval ve své v úzovkách objevné, zejména však oslavné práci o J.V. Stalinovi vydané pod názvem Bůh synergie v roce 2019 na přátelství působícím pod názvem JKP Developer. Mimochodem, toto dílo je běžně na internetu inzerované s komentářem. Kniha odhaluje skutky život a vládu Josefa Vysarionoviče Stalina, člověka zapíraného hromadou špíny, přičem zmíněný na nakladatel má již na svém frontě podobně v úzovkách objevné práce, například z pera poměrně obskurního ruského autora Sergeje Karamurzy. V první řadě je třeba uvést, že debata ani zmíněná kniha vůbec nebudou v úvahu obrovskou masu dokumentů publikovaných od začátku 90. 20. století polskou i ruskou stranou. Nemluvě o českých pracích, které se týkají těch obětí, které byly sice polského původu, ale pokázaly z regionu českých, zejména z Těšnicka. Což moderátor debaty komentuje na adresu Jiřího Šifrína dost nadnesenými slovy, on měl možnost a hledal to ve veškerých archivách. Samotná práce a dokumenty se soustředila pouze na paket 1, čím se rozumí soubor dokumentů z ruského prezidentského archivu, který byl prezentován paralelně v Moskvě a v Varšavě dne 16.10.1992 a který je významný tím, že zahrnuje dva klíčové dokumenty dokládající sovětskou iniciativu v celé věci. Prvním dokumentem je návrh na LPBI z 5.3.1940 na fyzickou likvidaci polských válečných vojáků a vězňů a druhým na ní navazujícím dokumentem je výtěz protokolu jednání politbira UVVKS. Ze stejného dne v něm politbira doporučilo NKVD SSR, aby záležitost válečných zajatců a dalších zatčení kanalizující se do vězení v západních oblastech Ukrajiny a Běloruska vyřešilo ve speciálním modu spoložení nejvyššího trestu za střelení. Způsob zpochybnění pravosti těchto dokumentů ukazuje, jak se předpojatost míří v podstatě s neschopností přečíst a vyložit text. Výklad je chybný, přijující o prokázání či předem zaujímaného stanoviska. Připomíná přitom, že klíčové dokumenty ruská strana podrobila kriminalistické analýze, domlučující jejich falsifikaci a zjištěná fakta dokládala ještě v 90. letech výslechy příslušníků NKVD, kteří se vraž přímo účastnili, Tokarev nebo politiku, kteří s kauzou souviseli, a Šerepin a jeho snaha dotlačit v roce 1959 Chruščova ke zničení osobních složek povražděných Poláků. Pomíním vysloveně spekulativní úvahu o tom, že lidé na dokumentech podepsaní se to podepsat nemohli, aniž by bylo řečeno proč. Stačí si položit stránku A4 před sebe, opět natočit a podpisy svou polohou výběru úplně stejný. Navíc argument, že nelze podepsat dokument působem, který je podepsán, je lehce ověřitelný pohyb srovnání s jinými dokumenty, které si dokumenty kakatují, které jsou popsány poznámkami či opatřené podpisy ve stejném stylu. Pokud by se vzali do ruky další, by se pramenit jiným aspektům sovětských dějin zjistilo, by se velmi snadno, že nejde o nic výjimečného. Další výhrada ohledně dvou podpisů Lutoberry, který podle pana zřejmě obžalovaného Václavíka musel být v úzovce totálně potopra, když to udělal. Jde o dva podpisy, ale o podpis jeden. Berry jako šéfa NKV, že ten druhý podpis označuje dekretaci dokumentu. Tam napsáno provede Beria, čili jako protokol ratu 1344, to není nic jiného, stačí se jen podívat, než odkaz na příslušné evidenční číslo druhého dokumentu, to je tady zmíněného protokolu. Podobně vypadá i záhra počty. Za prvé jde o dvě různé kategorie lidí v úzovkách péči sovětského režimu, a to o válečné PLC 14763 nebo 14700 a dále o lidí v úzovkách začlené nebo nalezající se ve vězení, celkem 18634, z toho 10685 Poláků. Na
konstatování výchozího stavu na ulici doporučení, aby z tohoto stavu bylo ve zvláštním modu prošetřeno ze strany určité množství lidí. Pokud víme, že celkový počet obětí nedosáhl 22 000 podle oficiální vyšetřovací verze polského IPN 21768, tak je zřejmé, že mezi schválením tohoto rozhodnutí a finálním aktem vraždy musela probíhat nějaká selekce odsouzení. To je skutečnost, která je opět dostatečně známá a podchycená v rámci třetího svazku polsko-ruské edice dokumentů zachycující osudy těch, kteří přežili. Od počátku přítomnosti zajatých polských občanů, ať již válečných zajatců nebo jiných svobody zbavených lidí, sovětských zařízeních vybírali sovětské bezpečnostní orgány z těchto zajatců menší skupiny, lidé běloruské a ukrajinské národnosti zařazovaní jinak, podle jiných paragrafů, stejně jak židé, lidé litevské národnosti předávání litevským úřadům, zároveň je třeba pamatovat, že následkem sovětského útoku se po sovětskou kontrolu dostala oblast Vilniusu, kterou Polsko anektovalo na začátku 20. let, a kterou Moskva vrátila litevským velkým bůbukem, aby ji anektovala spolu s celým Pobaltím v letech 1940. Lidé německé národnosti předávání německým úřadům, lidé, kteří unikli smrti, protože paradoxně byli souzeni za jiné zločiny proti sovětskému režimu, které skončily jen ztrátou svobody, z neznámých důvodů zachráněných několik sezajaců, které místo na popravu odvezli do jiného zajateckého tábora, lidi, o kterých si NKVD myslelo, že by se mohli jít a tak dále. Další údajně problematickou položkou mají být tzv. Trojky, o kterých si pan Václavík, pan Želovík Václavík při nějakého důvodu myslí, že dané doby už neměly působit. Trojky byly různého typu, ne. Nejen ty, které zmiňuje pořád, ale například operační trojky, soudní trojky, mimořádné trojky, šlo zkrátka o systém úderek, které byly bolševiky vytvářeny pro takové účely od začátku 20. století. V tomto případě byla první trojka navržena dokonce ve skladbě Beria, Baštakov, Merkulov, a před stavebním rozhodnutím byl Beria nahrazen zmíněným Kotulovem. Trojky tak fungovaly bez problémů i po roce 1938, například počínaje 7. březnem 1940 byly v západních obvodech Běloruska a Ukrajiny na obvodní rajonové a městské úrovni sledovány zvláštní operační trojky NKVD s cílem zařídit urychlenou deportaci rodin povražděných vězňů do Kazachstánu. Trojky fungovaly nejen v Sovětském svazu, ale staly se pro válce oblíbeným a poměrně účinným nástrojem některých komunistických stran, které tyto úderky využívaly proti svým oponentům. V samotném Sovětském svazu byly trojky ustaveny dokonce i na počátku 50. let na svazové úrovni s cílem inventarizovat a narovnat vztahy mezi stranickou a státní byrokracií. Zároveň v jedné z nich opět působil i Beria. Výzkumné práce na polské straně i straně sovětské, jakož i na straně nástupnických států po Sovětském svazu po sobě zanechala obrovské množství dokumentace, materiálních struktur archeologických pramenů a není navazující stejné velké množství skladů literatury. Neznamená to, že katyňské vraždy jsou došetřeny do konce a že ve výzkumu nezůstaly žádné mezery, nic například absenci tzv. Běloruského seznamu. Seznamu zároveň neznáme místo, kde mohou být ostatky zavraždění. Neznáme aspekty spolupráce mezi Gestapem a NKVD, do jaké míry byly vraždy iniciátorem iniciovány německo-sovětskými dohodami o likvidaci kruzovka společného nepřítele, které mohou být jedním z důvodů ruské zdrženlivosti v otajňování dalších materiálů. Detaily kolem osudu všech zajaců, kteří na poslední chvíli smrti unikly a podobně. Nicméně tyto i spíše technické aspekty v žádném případě nemohou zmínit obecnou skoro všech svědomí padatelů na tom, že kdy kraždám došlo, kdo o nich rozhodl a kdo je provedl v Praze 22. 21. docent provedl Jiří Vykoukal CSC. Tak, nějaké vyjádření chcete k této listině o šalování? Chce vstoupit tam pane předsedu. Můžete tam, kde jste víte, kde stojíte. Skončíte tady. Tak dobře. Protože co já musím rozhodně odmítnout verzi, že my jsme pracovali s jakýmisi přežvíkanými lejstry a že nám není známa argumentace a zjištění seriózní historiografie a soudních znalců, prominentních, z období po roce 1990. Je tomu právě naopak. To my jsme vnesli do celé debaty spoustu nových momentů, žádný z nich jsme si nevycucali z palce, všechny jsme převzali ze seriózních historiků. Jsem šokován, že pan doktor Vykoukal nezná žádný neruský zdroj. Argumentuje obecně, že všichni se nějak shodli, ale já bych očekával, že se vyrovná s argumentací těch neruských autorů, například jednoho ze Spojených států, druhého z Polska, třetího z Francie, kteří velmi, velmi propracovaně argumentují proti verzi, kterou uvedl do pohybu poprvé Josef Goebbels. Říká se, že nejde o falza. Já jsem vám, pane předsedo, prostřednictvím svého právního zástupce zaslal několik dokumentů a byl bych rád, kdyby byly též prostě přečteny jako důkazy. Ten první je znalecký posudek jistého pana Molokova, který doložil velice detailně a precizně, že
ten nejčastěji citovaný a uváděný údajný dopis Lavrentie Berry z jara 1940 byl napsán na dvou psacích strojích. Tam, kde figuruje podpis Lavrentie Berry, tak to je na jednom psacím stroji a to je čtvrtá stránka a první tři stránky jsou napsány prokazatelně na jiném psacím stroji. Onen pan Molokov si dal tu práci a hledal spousty jiných dokumentů z vedení NKVD a nenašel žádný, ani jeden jediný napsaný na psacím stroji, na něm jsou ty první tři stránky. Poslal jsem vám také systémovou analýzu těchto dokumentů zpracovanou vedoucí vědeckým pracovníkem Moskevské státní univerzity Krasňanským. To má několik desítek stránek a ta dokládá, že je tolik nesrovnalostí v těch písemnostech, že je naprosto vyloučeno, že by ze stejného zdroje s popisem Lavrentie Berry, kde všechno mělo svoje betonové zvyklosti, najednou spousty věcí byly úplně jinak. Poslal jsem vám také prostřednictvím svého právního zástupce promluvy ruského poslance Viktora Iljuchina na kameru, kde skutečně dokládá, on se v tom směru obrátil tehdy na prezidenta Medvěděva a vystoupil s tím v státní důmě a tak dále, že byl navštíven pracovníkem tajné služby, který mu řekl, že ho Jelcinova parta donutila, uložila jim, včetně tehdy ještě Jakovlevo jako poradce, aby falšovali prostě určité dokumenty. A uvedl, že záměrně do toho vnášeli drobná pochybení, aby bylo poměrně snadné později si přijít na to, že se jedná o falzu. V druhém vystoupení, které máte k dispozici, pane předsedo, poslance Iljuchina, jsou dokonce předváděny na kameru doličné předměty. Razítka nahrazující fyzický podpis, halovičkové papíry a další prostě předměty, z jejich prostřednictvím se toto všechno falšovalo. Já předpokládám, že budeme mít spravedlivý proces a že tyto mimořádně závažné důkazy budou zpřístupněny. Byla tu řeč o tom, že nemůže jít o falzifikaci podpisů určitých vedoucích sovětských představitelů. Tak já musím namítnout, že Lazar Mojsejevič Kaganovič, který se dožil asi do roku 1993-1994 nebo kolik, v velmi vysokém věku, byl už ve druhé polovině 80. let osloven doktorem historických věd Kolesníkem a řekl mu, že ano, já chci dosvědčit, že my jsme nechali popravit 3196 tak či onak zajatých Poláků za konkrétní prostě prohřešky, trestní činy a tak dále. Uváděl antisemitské pogromy na tom území, uváděl teror vůči vlastenců, teror na etnické bázi vůči Bělorusům a vůči Ukrajincům a argumenty tohoto typu. Mimochodem, doyen ruské historiografie, Jurij Žukov, předčasem prohlásil, že viděl na vlastní oči v archivu dokument podepsaný Lavrentiem Berryou víceméně z podobného data či shodného data, jako má být dokument onen z března roku 40. A ten dokument neměl čtyři stránky, byl mnohem kratší a tam se uváděla cifra 3196. Popravení. Padla tu zmínka o tom, že jaksi je zdrženlivost ruských úřadů a tak dále. No, ano, oni jsou zdrženlivé z přesně opačného důvodu, než se to dneska traduje. Protože existuje spousta hodnověrných dokladů, i často na územní bázi, z roku 41, které by vyvracely tu verzi, která dneska je dominantní u nás, tak to všechno je prostě uzavřeno v uzavřeném režimu. Doktor Kolesník byl velmi pod tlakem Alexandra Jakovleva, muže, který napřed byl druhým nejvyšším představitelem komunistické strany Sovětského svazu a pak prohlásil, že jaksi největší neštěstí v celých ruských dějinách byla komunistická strana, tak já myslím, že to samo o sobě. On napsal ve své knize Ruskoplné křížů, která vyšla i u nás. Tak doktor Kolesník byl pod velkým tlakem, napřed mu byly nabízeny různé dobroty a pak mu bylo různě vyhrožováno, aby za žádných okolností svědectví Lazara Kaganoviče nikdy nezveřejnil.
Pro mě je to v případě Alexandra Šeljepina, jehož domnělý dopis Nikitovi Chruščovovi z roku 59 je považován za buchu jaký důkaz. Alexander Šeljepin se dožil tuším roku 94 a skutečně byl šéfem KGB v roce 59 a velmi usiloval o to, aby mohl veřejně dementovat, že takové lejstro napsal a podepsal. Nebylo mu to umožněno. Teď k další prostě důkazům, které možná se vyjádříme i u dalších těch stanovisek, ale víte, tady padlo v úvodu, že Norimberg nějak, že to jako shodil tu argumentaci, to není pravda. To je jedna velká legenda. Norimberg řešil v jedné, řekl bych, tematické kapitole otázku zločinu proti válečným zločincům. Pardon, omlouvám se, proti válečným zajacům. Bylo to přeřeknutí, omlouvám se. A bylo mu podáno 18 konkrétních kauz, včetně Katyně. To je součástí obvinění, to si nikdo netroufne zpochybňovat, ale ve verdiktu konečném je pro ilustraci uveden případ jeden jediný. Chci se zeptat, zda z toho, že z 18 figuruje v rozsudku jeden jako ilustrace, plyne, že těch 17 jako neplatí. To si myslím, že nikdo si netroufne prostě tvrdit. Mám tu i další poznámky, ale oni se budou vztahovat i k dalším zvládským postupům. Děkuji. Tak, další vyjádření k tomu, co jsem tady přednesl, pan Kapal, můžete. Jasně, takže já... Počkejte. Vážený soudě, četl jste tady, pane soudce, vyjádření pana historika vykoukala a veškerá jeho argumentace spočívala v materiálech vzešlých po 90. roce minulého století. On necitoval ani a nezajímal se ani o jediný materiál, který byl datově blíž k té události. Vůbec se tady nezmínil u tohoto soudu zatím. Velmi důležitý spis, máme ho k dispozici, pana profesora doktora Františka Hájka, který byl jedním z těch, kteří museli pod nátlakem německých nacistů podepsat protokol o exhumace Katyně okamžitě po květnu 1945, jako předseda lékařského koncilia svolal do Prahy lékařské koncilium, bylo to myslím v červenci roku 1945, kde seznámil podle svých podrobností, poznámek o faktech, které jako patolog, evropsky uznávaný patolog, které získal a nesměl je publikovat tehdy, nesměl je uvést, protože už by se nikdy podobně jako jeden maďarský kolega nevrátil. Ten se ztratil beze stopy. Takže pan profesor Hájek napsal potom publikaci Důkazy katinské. Pane Čalovi, já do toho skočím, jak jsem vám to říkal na minulém hlavní výšení. My tady nebudeme reprezentovat Katyn. Proč mě zajímá soudíte teda? Soudím vás za tu diskuzi. Mě zajímá ta diskuze. Ne Katyn. Ale ta diskuze spolu. Ta diskuze, pane Šemce, dokud se napíle. Ta diskuze vychází ze všech materiálů. Ze všech materiálů. To znamená i z materiálu před 89. 90. rokem. A tady pan profesor Hájek, uznávaný patolog evropský, tam jasně říkal... Vy ho měli v rukou STB, vy ho měla možná v rukou KGB a on pod tím... Myslím, to máš i tuhle polemiku. Samozřejmě, já žádnou polemiku Katyni nehodlám vést, ale tady to nestojí. Přizávím roce. Vyjádřte si té listině, jinak vám odejmu slovo. V 45. roce bylo STB. Tak to stačí všechno. V té listině pan Vykoukal, pan Vykoukal je jasně zaměřený. Není to objektivní, je to blábol, protože si bere v potaz pouze ty materiály, které se hodí v současné době. A nebere nikdy v potaz ty materiály jiné. A jinak, co se týče toho soudu, když byste se poslechli, tak já nevím, co tady dělám, když já jsem tady nikdy nespochybnil ani válečný zločin, nikdy jsem nespochybnil ani Katyň, jako oběti té Katyně, naopak, jenom jsme se bavili o nových faktech. A za to jsem tady souzen a budu zřejmě, jak jsem viděl,
tu nonverbální konverzaci mezi přítomnými, tak důvze je o čem. Děkuji za slovo. Tak, pan Karol Vaniláclovník. Vážený pane předsedo, já bych měl také k tomuto materiálu několik námitek. První moje námitka se týká samotného pojmu katyňské vraždy, kde se pod tímto pojmem chápe vražda polských důstojníků, která se udála v prostoru obce Kozí hor, v prostoru pěti chatek a v prostoru Pospašku. To nebylo. Aha, takže to bude nechat. Aha, dobře. Jo, dobře. Takže tady odpídal. Tohle nebylo prezentováno. A to nemáme brát jako... Ne, protože to nebylo. Takže... Gorbačov a jeho vedení se přiklonili ke Goebbelsovské verzi katyňských vražd, však jiný argument či přesvědčivý důkaz dokládající záměr dokumenty falšovat podán nebyl. Tady prostě já myslím, že jsem předložil ty materiály, já jsem předložil na minulém soudním stání materiály, které jsem získal z Ruského státního archivu. Nevím, jestli obžaloba předložila nějakou jinou podobu těchto dokumentů, já o tom prostě nevím. Já znám tyhle ty dokumenty. Tyhle ty dokumenty mají celou řadu nedostatků, z nichž malou část jsem tady ve své výpovědi uvedl. A já... Čili a v tomto směru tedy to, co říká pan Vykoukal, pravda není. No, co dál... Další, co tady píše, je, že připomínám, že klíčové dokumenty ruská strana podrobila kriminalistické analýze, vylučující jejich falzifikaci a tak dál, a mluví se zde o Dmitriji Tokarevovi. Dmitrij Tokarev byl náčelník oblastní správy NKVD v roce 1940 v městě Kalinin, tedy dnešní Tver, a on měl tedy údajně vést tyto popravy. Ve své výpovědi ovšem tvrdí, že on k těmto popravám neměl vůbec žádný vztah. Tady to je zase taková širší záležitost, tedy jak se popravovalo v Sovětském svazu a jak to popisuje pan Tokarev tady v této své výpovědi. Z tohohle hlediska prostě to, co tady uvádí pan Vykoukal, není pravda. Další věc, o kterou se zde pan Vykoukal otřel, jsou trojky a úderky. Upřímně řečeno, já bych si v této věci představoval nějaké lepší vysvětlení toho, o co jde. Tady mám dojem, že pan Vykoukal vůbec neví prostě, o čem mluví. Ku příkladu hned v následujících řádcích je uvedeno, že Merkulov teprve Stalinovým rozhodnutím byl Berián nahrazen zmíněným Kobulovem. Dovoluji si upozornit, že Kobulovové ve vedení NKVD byli dva. Byli to bratři Amajak a Bogdan. Který z nich to byl? To tam vůbec není uvedeno. Jo, já myslím, že pokud se mám vyjadřovat jenom k této části, tak tady jsou zásadní rozpory, které prostě toto tvrzení znevěrohodňují. Takže budeme pokračovat další listinou. Expertní stanovisko vypracované Zemským ústavem Akademie věd České republiky je na čísle listu 102. Jako autor je podepsán pan docent dozorový všem, pokud je překládána tato listina, tak zase s tím, že není pro nás účelné překládat historické souvislosti katyňského zločinu jakožto první kapitola, tak to bude část analýza obsahu přepisu rozhlasové diskuze a závěr. Takže ty strany číst? Ano, prosím. Takže na číslo je způsobě, že to není.
za obsahu předpisu rozhlasové diskuze. Od vyšetřovatelů Národní centrály proti organizovanému zločinu jsem obdržel předpis rozhlasové diskuze 4.15 a 4.200 popsaných zkrát. Diskutující se mě věnují katyňskému zločinu. Jednou budu nutno konstatovat, že postrádají elementární znalosti problematiky, respektive širší historických souvislostí. V podstatě čerpají z úplných argumentů, mnohokrát už vyvrácených sovětské propagandy, svalující odpovědnost za katyňský zločin na Němce. Pokud by se diskutující chtěli pokusit vyvrátit do soukromá fakta, museli by znát příslušné dokumenty a polemizovat s nimi. To pak většinou nečiní a pokud ano, jedná se o argumentaci naprosto amatérskou a nevědeckou, respektive vůbec žádnou, zároveň se pracuje se zdrojmi, jestli například strana 2 řeší, kterým říká, že si udělal takový nějaký elementární průzkum, nespecifikuje přitom nějaký, jaké měl parametry a pod. A výsledek tohoto průzkumu se mu řekl 3:1, že to udělají Němci, nebo si protiřečí. Strana 12, který je relativně soudný člověk a zároveň zároveň. Jasným důkazům, zároveň například v hrobě Tuveru, kterým už jizemlická armáda nikdy neproběla, se raději nevyjadřují. Není možné rozbírat větu v umětě, to byla svobodná síla každého čtvrta, zůstím se několik markantních příkladů. Na straně dvě všichni zmiňované dokumenty podpořící sovětskou odpovědnost za katyňský zločin byly vyrobeny. Jak to tak vypadá? V úzovkách opěrně domněnka a nikoli vědecky podložený argument. Na přelomu 80. a 90. 20. století následně zpochybně podpisy a dobu napsané poznámky na dokumentu, když je změněná zpráva BEI, vykládající schválení popravy Poláka na 1940 je stavěné. Typické schválení byly Stalina za a jeho podpis na Bereiově návrhu. A dalším sovětským pochávali. Vyvážil jsem žádný vědecky podložený argument. Historikové a tak pohoří, tak ruští a politické dokumentů mnohokrát zastupili. Bylo přitom naprosto běžné a sám jsem se s tím v ruských archivech setkal, že komentáře byly takto rukou psány přímo na dokumentu. Je úplně nesmyslem argumentovat, že pověřená velice NKVD s tím Merkulov Kulmutro Vašekov reprezentovala nějakou trojku ve smyslu exekutivního orgánu v rámci sovětského řízení. Celé jednoduše byla určena trojice pracovníků NKVD pověřená vykonávání úkolu, rozdíl čísel, jak vyvolávají šifry. 14.736 versus 14.700 jsou naprosto irrelevantní. Jednalo se o zakroubení a nezastavu vyvozovat, že by byl ani takového nemohl napsat. Pravo se jeho podpisu tady nikdy nebyla a to ani ruskými historiky zpochybněno. Nebo že by kvůli tomu byl dokument falešný, jednalo se o běžný postup. Dávno již mnohokrát vráceným mýtem jsou nábojnice německé výroby nalezené v Katyni při exhumací, tedy že dokládají vynutit Němců. Už mnohokrát historikové a vyšetřovatelé potvrdili, že po sovětsko-německé smlouvě z roku 1922 tzv. Rafalská smlouva nastala rozšíření hospodářských vojenských stupňů ze dvěma zeměmi. V rámci tohoto dosud se tento druh nalezené Němce dodává. Je potvrzeno, že ho vyráběla firma Kiko, která nápoje vyvážela i do dalších zemí, například Polska, takže jim pomohla jednat i o sovětskou kořist. Stejně tak mnohokrát jsou vyvráceny povídačky o původu konopného provazu, že to skladány ruce potraveny. Bylo dokázáno, že provaz měli sovětský původ, že se mohlo jednat o nějaký provaz na bázi papíru, jak tvrdí skála. Ten by zajec určitě snadno přetrhl. Naprosto neznalost jim potvrzuje skála v dalších květách, kde opět opakuje teze sovětské propagandy o tom, že byla armáda 17. září 1939 dosáhla chvíli, kdy polská vláda by to byla nejnižší. Není to pravda, polská vláda se rozhodla odejít do Rumunska až po sovětské vojenské intervenci, kdy bylo zřejmé, že další vojenský odpor je v takovém případě beznadějný. Skála tak opakuje jen to, co řekl zástupce lidového komisaře zahraničních věcí Vladimír Potiomkin polskému velvyslanci Václavovi Grybovskému, když si ho pozval v noci na 17. září 1939 k sobě, aby ho informoval o zahájení konfliktu armády. Grybovský proti tomuto nepravdivému tvrzení protestoval. Nepravdivé nebo silně překroucené jsou následující informace o Andersově armádě v Sotisere. Skála vůbec netuší, za jakých svízelných okolností by to armáda vznikala, jak obtížně se Poláci dostávali ze sovětských důlevů, kvůli problémům s jejich zásobováním a špatnému zdravotnímu stavu. Po předchozích útrapách sovětských věznicích a gulazích většina jejich vojáků byla rozhodnuta na začátku roku 1942 o stažení Andersovy armády na Blízký východ. Poslední část je došly ze sosedy od září 1942. Toto skála vůbec neví, absolutní neznalost problematiky mohla nebrání v tom, aby Poláky obvinili, že ze sosedy odcházeli v kritický moment z kaligradské bitvy. Rozhodnutí odchodu Poláků ze sosedy dopadlo dlouho před boji o Stalingradu. Toto uvádím jako konkrétní příklad, kdy na základě neznalosti vytváří diskutující vylhané konstrukce a podle tohoto schématu posledně postupují po celou dobu diskuze. Závěr, dosud se vedou debaty za katyňský zločin byl genocidou. Pojem genocida ovšem není úplně přesně definován. Část polských historiků, zejména pravicového zaměření, tvrdí, že katyňský zločin genocidou byl. Argumentují tím, že postřílení byly často lidé často s vysokoškolským vzděláním, a tedy elity. Na druhou stranu podle Říčí sovětský svaz neměl zájem na exterminaci celého polského národa, což už by definici genocidy naplňovalo. Měl se také zapomenout na to, že mezi popravenými důstojníky byli i příslušníci jiných národností, nacházeno mezi nimi Židy. Ale také například Čechy, jimž se katyňský zločin dotýká i České republiky.
je dokumentován více jak 500 obětí politického zločinu za obyvatel českých zemí, přičemž většinou se jednalo o příslušníky polského odmítka na Tišnici. Minimálně se však postřílení polským důstojníkům na jaře 1940 označit za válečný zločin. Opakování sovětských lží a schválování katolického zločinu Němci může být z mého pohledu velmi nebezpečná. Lze představit celou řadu příkladů, kdy se stokrát opakovaná lež, protože byla ještě vícekrát vyvrácena, dostává lidem pod kůži a je vnímána jako pravda. Příkladem může být často opakované tvrzení, že Poláci v září 1939 utočili na koních proti německým tankům, ačkoliv žádný polský letadlo je takový rozkaz nevydal, polští vojáci nikdy vědomi na koních proti tankům utočili. Tento výpor nacistické propagandy se stále při různých příležitostech objevuje. Nebezpečně může být jen pouhé vnitřka překrucování historie. Pravda se vyvrací pod vytrácí pod nánosem ideologie nebo dezinterpretace a ten tak pokřivný obraz, jako příklad by se zvolil boje důkaz z Prusy v roce 1944, jak se představovala historiografie komunistického Československa, což je velmi nebezpečné. V Brně 7.21. rocem toho tady Jiří Fis byl jediný v 10 sil, historický ústav KVČR, pobočka Brna. Tak. Vyjádření s tím k tomuto, k této listině, co bylo přečteno, pan Kapla, může. Děkuji, že říct, že pan expert si budete rozhlasovou debatu s vědeckou konferencí a s vědeckým konciliem, kde se musí hovořit fakta, které jsme si povídali, a to je zásadní rozdíl. Já bych panu Funíbovi doporučoval, aby se nám ozval, já ho velice rád mému dopažadu, kde si o tom můžeme popovídat, aby vůbec poznal, jak funguje novinařina. To za prvé. A za druhý, v celém tom povídání měl pan docetr, měl jednu velikou pravdu. Jeden veliký fakt. A to musím uznávat. Pravda se vždycky ztrácí za nánosem ideologie. Takže za tuhle tu větu pan Fido děkuji. Tak, ještě nějaký další? Poprosil vám pan docent Fiedl pronesl jednu větu, napsal jednu větu, za kterou musí poděkovat, výjimečně. A sice, že Sovětský svaz neměl zájem na exterminaci polského národa, což by naplňovalo definici pocity národa polského národa. Sovětský svaz položil 600 000 životů svých vojáků při osvobozování Polska a genocidia se vypustil nacistický teroristický režim, který zahodil 6 milionů Poláků a měl v plánu jich zahodit ještě několik napojí. To za prvé. Za druhé, pan docent Fiedl říká, že pokud by, že pořád by měl smysl, pokud by chtěl vyvrátit dosud známá fakta, musel by znát dokumenty. Ano, my jsme takové dokumenty předložili, pane předsedo. Řadu takových dokumentů předkládá další seznamu. Kulatý stůl, který proběhl v ruské státní důmě, tady to znamená, velmi detailní analýza prostě všech odvrhů a děr argumentací, která se vydává za nedotknutelný kámen. Znovu chci připomenout, že jsem šokován, že tito velovážení pánové buď neznají publikace seriózních zahraničních autorů, které jsou velmi polemické k jejich verzi. Mám na mysli ty vydané mimo Ruskou federaci či Sovětský svaz a napsané ne ruskými autory. Neznají americké referendum, neznají Alena Deko, neznají Romualda Šionteka, to jsou velmi zásadní argumenty. Já se tvrdí, že všechno je jasné a už se s ním, já nechápu, jestli toto je poslání vědy, že si zavřeme právě v roce 1992 jako možnost zkoumat dál, tak takový na vůbec vědě, jestli jsme a sazovat nemůže. Byla tu řeč o Gorbačovovi a jeho motivaci, no, tak rád dodal jeden významný detail. Gorbačov, když nechal v dubnu 1990 prohlásit, že to udělal Sovětský svaz, tak neměl v ruce jeden jediný důkaz tohoto typu. Ty důkazy byly fabrikovány už později, v roce 1992. A dokonce se dotázal krátce předtím sovětského generálního prokurátora, zda je něco nového v té kauze. A to mu to nechal prošetřit, říkal, ne, nic nového tady, platí stará věc. Ty sovětské ty patrony, jak tady jsou zpochybňovány, že dovážel Sovětský svaz. Já bych se chtěl zeptat, kdy tady byl pan docent, zda byly nalezeny německé patrony v jednom jediném hrobě, kde prováděly exekuce sovětské orgány. Nějaké jiné, než teda ten hrobě. A stejně tak bych se chtěl zeptat, zda jako jak to bylo ze sovětských, zda byly v Katyni nalezena jedna jediná sovětská patrona.
Není mi to známé, nic takového není známé. Já si tak, že to je interesně, Karolíně. Platu řečnou generálu Andersovi a několik štipladých urážení na můj adresu, který si rozhodně odmítnul, že jsem nějaký nevědomý hlupák a nevím, co si. Tak bych rád tomu docentu generálu vzkázal, že Stalingradská bitva byla zahájena na přelomu jara a léta roku 1942. A polská Andersová armáda odcházela postupně, jak on sám na Dubaji, odcházela až do podzimu roku 1942. A samozřejmě, že mohla se hrát roli, jakou se hrál svobodové jednotlivci, se potom sformovali celý armádní sbor. Ale to odmítla. Ona to odmítla, dostala výzbroj, lehtou, dostala mundur, dostala potravy a mohla přestírat odjet v nejtěžší období druhé světové války, kdy i ve Spojených státech Británii věděli, že ve Stalingradu se rozhodne o tom, zda ta válka půjde dál tím nebo tím směrem. Každý to ví. Roosevelt psal o tom děkovné telegramy. Já to chápu, že tady máme historický seminář, ale přece no, pokud máme historický seminář, jak jste tady řekl posledně, tak potom snad naším tématem může být pouze to, zda my jsme postupovali v souladu s ústavou a s listinou základní práva svobod. A já trvám na tom, že 100%. A žádné urážky tady od pana docenta, různé uštěpačné poznatky na tom vůbec nic nemění. To on nevyužil nových argumentů. On se tváří, je nezná nebo je nezná. A my jsme je položili na stůl. A já bych rád, aby se postupoval touto cestou, aby se důkazy předvedli a nechce se tady dostali pan docent Friedl. Ujišťuji vás, pane, že mám připravil 25 otázek na znalce, a jsou to otázky hodně podkůží. To bych rád měl představit. Tak nějaké vyjádření k tomu, že listině pan Jovan Václavík. Pane předsedo, co se týče této části tohoto expertního stanoviska, tady bych si dovolil tvrdit k tomu, jak píše, je úplným nesmyslem argumentovat, že pověřená trojice NKV, že jsme Merkelov, Populov, Baštakov reprezentovala nějakou trojku ve smyslu exekutivního orgánu v rámci sovětského zřízení. Zcela jednoduše byla určena trojice pracovníků NKVD pověřená vykonáním úkolu. Takhle, pokud je mi známo, pokud jsem se s těmito záležitostmi seznámil, tak prostě trojky měly určitá procesní pravidla, a dodržování těchto pravidel rozhodovalo o tom, jestli hlava zůstane na krku. Velmi jednoduše. Tam skutečně své vole hrozila popravou samotným vykonavatelům tady těchto záležitostí. No. Tedy další věc. Opět je to otázka toho Kobulova. Který z těch dvou Kobulovů to byl? Amaňák nebo Bogdan? Pan Friedl k tomu neříká vůbec nic. Další věc. Pan Friedl tady tvrdí, že nějakých 14736, respektive 14700, že to není vůbec důležité. Ještě lepší je druhý ten druhý případ, kde je 10685 versus 11 000. Protože řekněme, ze 14736 já můžu popravit 14700 lidí, 630 mi zůstane a akorát nevím, koho mám nechat, ale jak z 10685 mám popravit 11 000 lidí, to opravdu nevím. A teďko taková otázka, jakou povahu vlastně měl Stalin. Pokud vezmu běžně uváděnou dokumentaci, zřejmě i něco takového bych se dozvěděl od pana Friedla, od pana Vykoukala a další, tak byl to člověk nesmírně tvrdý, byl to člověk mstivý a tak dál a tak dál. A teď si dovedu představit, jak Stalinův podřízený si dovolí takovouto hloupost prostě svému nadřízenému předložit. V lepším případě by mu hrozilo to, že by prostě nechme to stranu, ale o to je podle mě nepřijatelné. Další věc, pokud bych měl vzít Periovu zprávu za slovo, je zde další potíž. Totiž podle ní ty popravy měla vykonat tato trojka, tedy Merkulov, Kabulov, Kobulov a Baštakov. Ale proč potom pro Boha
na těch, vlastně na jediném dalším dokumentu, který se lidé tohoto typu ohánějí, je zase jméno Berry a ne třeba toho Merkulova. No, tady je to prostě u nich někam jinak. Co se týče německých návojnic, toto je, ano, ty se podařilo úspěšně jaksi zničit. Co se týče Podněkové komise, zase jim skutečně věnovala velice slabě, ale přesto jsou fotografie, které ukazují, že tam byly zrezavělé nábojnice. Zrezavělé nábojnice, takhle osazné nábojnice nerezaví. Osazné nábojnice se můžou pokrýt měděnkou, tak jako známe, že tyhle ty měděné sochy, že jsou v poletech modré, ale prostě nekorodují. Koroduje železo. Takže pokud jsou na těch fotkách zrezavělé nábojnice, jsou prostě železné a tyto Němci podle všech zdrojů, které mám, vyráběli až od roku 1941. Co se týče útěku polské vlády, tady nejde o protest vyslance, ale že tedy samozřejmě ten proti tomu protestovat musel, to je logické, ale prostě potíž je v tom, že další krok, že měl následovat podobný protest polské vlády a ten nenásledoval. Dále, tady uvádí pan Friedl, že hroby u Tveru, k nímž se německá armáda nikdy neprobila. Dovolím si upozornit, že v ruské literatuře jsou prameny, že ano, že původně se říkalo, že se tam neprobila, ale nakonec se prohrabali v archivech, probila se, stačila tam povraždit místní obyvatelstvo, a je tam teď taková kuriozita, že ruské hroby jsou umístěny mě hřbitová, tam prostě jenom nahnala ke zdi hřbitová místní lidi, včetně žen a dětí, tam je povraždila. A potom naštěstí je vlastně Rudá armáda brzy vyhnala, takže to nestačilo vyvraždit všechno. O počtech mrtvých ve smolenské oblasti mluvil už pan Skála. Ku příkladu město Smolensk mělo na začátku války 180 tisíc obyvatel, na konci války 35 tisíc obyvatel. To je tedy k tomuhle. Jo, tadyhle. Dosud celou debaty zda katynský zločin byl genocidou. Část polských historiků, zejména pravicového zaměření, tvrdí, že katynský zločin genocidou byl. Víte, když tohle to čtu, tak já si říkám, že v tu chvíli já budu tvrdit, že začátkem války byl Mnichov, protože ten Mnichov dal Německu zbraně, se kterými mohla jít do války. Jo? Takže to je, i co se týče tady nebezpečné, může být i jen pouhé překrucování historie. Já myslím, že v tom tomu dávám plně za pravdu a myslím, že by se tím pan Friedl měl říct. Tak. Pane předsedo, pane vyjadřují se důkazům pouze ožalovaných, je to jejich osobní právo. Takže máme tady dál protokol o hledání dobových stránek na číslo 161. Kdy v podstatě policejní orgán konstatuje, jakým způsobem a z jak pořídil ten záznam, který tady byl přehrán a na jakých tedy dostupných adresách byl, jinak teda svobodné radio.cz. Takže tento protokol na číslo 165 na policejní ohledání webových stránek. Máme číst, paní Sátina? Obžalování. Pak mám tady na čísle listu 196 krátkou textovou část článku na aktuálně.cz z datum tady nevidím, ten název článku je masakr, o kterém jsou lidi lhali desítky let, Němci našli na své hrobě ukradené náhodou. A krátká analytická k tomu před 79 lety 13. dubna 1943 nacisté oznámili v rozhlase, že našli ukryté na své hrobě ukradené. V roce 1940 sovětská komanda NKVD povraždila 8 000 polských vojáků a příslušníků inteligence.
Tito váleční a civilní zajatci byli podle vedení NKVD v úzovkách nežádoucí, protože smýšleli nepřátelsky o Sovětském svazu a komunismu. Událost se docela do dějin jako katyňský masakr. Takže k tomuto článku důkaz známosti skutečností týkajících se katyňského masakru. A obrazy CZ? Takže, já myslím, že kdyby všichni přítomní seznámili s textem v tématu, na tom webu aktuálně, tak by pojeli podobně jako já velice důvodné podezření, že obsah do písmenka z protektorátního tisku. Všechno. Halo. Tak, takže potom na číslo listu 246. Na čísle listu 246 je rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva Velkého senátu z 21. října 2013 o věci a ostatní. Je tady, rozhodnutí, je tady odůvodnění, je toto zmiňované i duším panem obžalovaným Skálo v rámci diskuze rozhodnutí, které se týkalo katyňských událostí. Takže číslo 246, číslem se obžalovaným. Ale by ho rádi vysvětlil. Výrok. A odůvodnění. Tak to je v podstatě všechno. Takže na číslo 246 ještě je to logičné rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva jako Velkého senátu. Skutkový stav. Právě stížnosti předložených Evropskému soudu pro lidská práva vznikalo vyšetřování a odškodnění pozůstalých obětí tzv. Katyňského masakru, kterým už v průběhu druhé světové války. Stěžovatelé jsou rodiny příslušníky několika poručíků polské armády, kteří byli v průběhu sovětské invaze do Polska v září 1939 zajati jako vážní vojáci, poslání do koncentračních táborů a popraveni v roce 1940 v Charkově, Tveri a Katyni. V březnu 1940 nařídilo vedení NKVD se souhlasem vedení Politbyra zastřelení 14 000 bývalých polských vojenských a policejních velitelů a 11 000 dalších členů polského protirevolučního hnutí, kteří byli uvězněni na zpočátku sovětské invaze na území východního Polska v roce 1939 a následně převezeni do sovětských táborů. V úpravě polských vězňů došlo na základě rozkazu dubna a květnu 1940 v Katyňské lese a Charkově. V letech 1942 a 1943 byly v blízkosti Katyňského lesa objeveny masové hroby. Objev byl následován provedením exhumací a zřízení mezinárodní vyšetřovací komise, která konstatovala odpovědnost sovětského vedení. Sovětské vedení odpovědnost odmítlo a z masakru obviňovalo Němce, kteří měli polské vězně vyvražit v průběhu leta 1941. V září 1943 byla ustanovena další zvláštní státní komise, která usilovala o získání důkazů odpovědnosti Německa a potvrdila ji ve svém komuniké z lednu 1944. Katyňský masakr byl zmiňován také před Mezinárodním vojenským tribunálem v Norimberku jako jedna z ukázek vážných zločinů. V závěrečném rozsudku se však již neobjevil. V průběhu studené války byla část důkazní dokumentace o popravě polských válečných zajatců zničena a zbylá část vložena do zvláštní složky přístupné pouze generálnímu tajemníku komunistické strany. Zachované dokumenty byly zveřejněny na stránkách ruských státních archivů v roce 2010, obsahovaly návrh NKVD v březnu 1940 a rozhodnutí Politbyra o popravě. Vyšetřování v trestním věci číslo 159. V dubnu 1990 poskytl prezident SSSR Gorbačov polskému prezidentu Jaruzelskému dokumenty potvrzující odpovědnost sovětského vedení za zločiny spáchané v katyňském lese. V březnu 1990 bylo zahájeno vyšetřování pro trestný čin zmizení, na podzim 1991 byly provedeny exhumace masových hrobů v Charkově, jmenuje Katyň. V říjnu 1992 prezident Jelcin oficiálně přiznal, že polští velitelé byli odsouzeni k smrti Stalinem a vedení Politbyra v průběhu oficiální návštěvy Polska vyjádřilo obětem svou úctu. Vyšetřování pokračovalo v průběhu následujících let za asistence státních zástupců Běloruska, Polska, Ruska a Ukrajiny. V letech 2001, 2002 a 2004 se představil Národní opakovaně a neúspěšně požadoval obdržení dokumentů s vyšetřováním ruského vojenského státního zastupitelství. V 2004 ruské státní zastupitelství uzavřelo vyšetřování na základě skutečnosti, že osoby pravděpodobně nesoucí odpovědnost za masakr byly již mrtvé. Rozhodnutí své vyšetřování bylo označeno jako přísně tajné.
V roce 2003 si stěžovat Pavla Nikolec požádal o vyžádat dokumentaci o třech osobách, včetně svého otce, ruského státního zastupitelství. Státní zastupitelství mu sdělil, že dané osoby byly zapsány na seznam osob, jež měly být popravené, a oni tomu ale sdělili další informace z důvodu utajení. Vnitro státní soudy toto rozhodnutí potvrdili. V srpnu 2008 napadla skupina stěžovatelů rozhodnutí státního zástupce, zvlášť 2004. Stěžovatelé tvrdili, že jsou příbuzní nezatčení, pravděpodobně popravení polským úředníkům, stejně jako bylo zjištěno, uznávají status obětí a už nemůžeme přístup k příslušné dokumentaci. Rozhodnutí bylo opět potvrzeno vnitrostátními soudy s odkazem na skutečnost další exhumace, které byly potvrzeny v roce 1991, umožnily identifikaci pouze 22 osob, mezi nimi příbuzní stěžovatelů nebyly. Řízení o tajní rozhodnutí 21. září 2004 o rehabilitaci příbuzných obětí. V březnu 2008-2009 usilovala neúspěšná ruská nevládní organizace pro lidská práva Memoriál o zrušení rozhodnutí vojenského státního zastupitelství ze září 2004, které nařídilo o tajní dostupný důkazní materiál s tvrzením, že tajný dokument o katyňské masakru je morální proti zákonu. Jinak na stěžovatelů Papuně žádala ruské orgány vstupní informací o trestním přizvání Katyně o rehabilitaci příbuzných. V souladu s zákonem o rehabilitaci z roku 1991 informace nebyly dostupnuty s odkazem na rozhodnutí o jejich utajení. Státní zastupitelství odmítlo také rehabilitaci stěžovatelů s tvrzením, že rehabilitace v případě příbuzných polských obětí nemá žádný právní základ, jelikož nedošlo k represi na základě žádného ustanovení trestního zákona. Stěžovatelé namítají, že ruské orgány nesplnily povinnost ve smyslu procesní části provést přiměřené účinné vyšetřování úmrtí příbuzných. Rozsudek Senátu. Rozhodnutí o přijatelnosti ze dne 5. července 2011 se nám přezkoumává aktu vlády o volné časové působnosti. S ohledem na stávající judikaturu soudu se zabývá otázku na plnění principu temporálního omezení povinností z státu plynoucích z úmluvy. Na základě provedení testu opravdové vazby ve smyslu paragrafu 163 věci 4 proti Slovensku dostal k závěru, že podmínka opravdové vazby byla možná pouze tehdy, pokud v případě pomohla krátká doba mezi předmětnými událostmi a ratifikací úmluvy členovým státem, a tudíž významná část vyšetřování proběhla v politickém datu, tedy po vstupu úmluvy v účinnosti žalovanému státu. Stát se pak zabývali tím, zda okolnosti případu odůvodnily nalezení podobné vazby a dospěl k závěru, že masové popravy polských vězňů představovaly válečný zločin, ale v období po 5. květnu 1998 nebyla nalezena žádná nová nebo nově odhalená skutečnost, která by obnovila povinnost státu účinně vyšetřit nebo přezkoumat události ve smyslu řádu 2. Na základě těchto zjištění se na rozpory závěr, že soud nemá působnost racionálně tempory zabývat se porušením článku 2 úmluvy. Jo, je to prostě ve spisu, je to součástí dokazování, takže dobře. Nějak se vyjádřit k tomu rozsudku? Tak, pan Kapal. Tady v tom materiálu, co se četl na Slunce, bylo zmiňováno, že Katyně byla zmíněna před Nürnberským procesem. Nakonec projednávání Nürnberského procesu, teda Katyně v Nürnberském procesu nedošlo. Existuje kniha Rostislava Kocourouka, Katyňská obžaloba, kde pan, to byl československý vyslanec, plukovník, který byl po celou dobu Nürnberského procesu přítomen, a ten tam v té své knize popisuje, že na základě návrhu nejvyššího sovětského žalobce Hudinka se tam projednávala katyňský problém s tím, že tam dokonce bylo jmenováno jméno oddílu, který katyňský masakr provedl, a bylo tam jmenováno i jméno velitele a jeho zástupce. Tato kniha vyšla někdy v roce 1947, by se nevyšla, a tam se jasně hovoří o tom, že se to nakonec neprojednávalo, protože se bude soudit ti podezření, abych byl přesný, v jiném procesu než v tom hlavním Nürnberském. Takže to je jenom dodatek, ta existuje, ta kniha prostě slova Kocourouka existuje. Tady máme. Tak, já také krátce, pane předsedu, mám bych zdůraznil, že mám pro tu kvalifikaci, abych se v tom věce vyjadřoval, mě to zajímá, jako byste vzpání nějaké navídační středisko, jak tam se pokoušeli si zápisy. Já jsem uvítal možnost vyslechnout zde tuto část dokumentace Evropského soudu pro lidská práva, hlavně ze dvou důvodů. Předně proto, že se jen potvrdilo, že tento soud neřešil otázku viny za katyňský masakr. Ani náhodou. A za druhé proto, že tam vysvětlím formulaci přečetl,
že bylo identifikováno, jestli se správně zaznamenalo to číslo 28 obětí. Dodnes ta verze, která sahá až k ministerstvu propagandy nacistické říše, hovoří o 6200 lidí. A rád bych pozornil na to, že ve městě dříve Kalinin, nyní Tver, dokonce soud rozhodl o tom, že na základě difabulovaných verzí polské jisté instituce rozvěsily po městě nějaké pamětní desky a tak dále, že uvádějí těch přes 6000 lidí. A že bylo prokázáno, že to tak není. Bylo to prokázáno dokonce patologickou analýzou z toho Dubrovina a tak dále a tak dále. A jenom krátce, když šlo u těch soudů, já jsem to pořadu uvedl, že verze, s kterou my polemizujeme, neunesla důkazní břemeno u žádného soudu. Nikdy u žádného soudu. Zatímco verze, kterou my se domníváme, že je pravděpodobnější, a nevidíme to kategoricky, unesla, obstála u několika soudů. Například ve velmi zbouřené době v roce 1992, kdy byla snaha zakázat komunistickou stranu Rusku. Ústavní soud ty dokumenty uvozovká, které tam přinesly, které jsou na základě těchto zdrojů, se domníváme, že se jedná o skutečně o podruhy. Předkladatelé toho návrhu jasně, že se vůbec se s tím nezabýval. Když ruská státní duma v roce 10 přijala takové deklaratorní povídání, že si potvrzuje, že to se udělal Sovětský svaz, tak se vnuk Josifa Stalina Jevgenij obrátil na Tverský obvodní soud v Moskvě a tam dosáhl toho, že bylo prohlášeno, že usnesení ruské státní duby je pouhým subjektivním názorem těch, kdo hlasovali pro to usnesení a nic víc, nebo nemá žádný základ. A to usnesení se potvrdilo, že ke zločinu došlo zavinění nacistické mašinerie na podzimu 1941. Děkuji. Já bych také měl poznámku, že v obžalobě se tvrdí, že soud potvrdil, že soud tady v tomto případu Janověc a další proti Rusku potvrdil vinu Sovětského svazu. Podle toho, co jsem tady slyšel, soud toto tvrzení obžaloby nepotvrdil. To je všechno. Tak, další listinu, kterou tady máme, je na číslo 466, výpis rejstříku spolek svobodné radio. Je tady sídlo, je tady statutární orgán, předseda paní Zikundová, člen výboru pan Želovaný Kapal, s tím, že tady uvedeno, že na spolku jsou právě jedna, spolutečka předseda a člen výboru. Pak, tady máme k tomu, nebo já to rávím tyhle tři listiny ke spolku, pak případně se vrátím do dotazy. Takže pak jsou tady stanovy spolku na čísle 467, opět článek 6, statutární orgán spolku, zápis ustavující schůze na čísle 469, jsou to věci, které pocházejí z rejstříku, kam se spolky zapisují, dostupný na internetu, na adrese www.justice.cz. Takže něco z toho činí s paní zástupkyně obžalovaní? Nějak vyjádřit se k těm listinám? Chcete, nechcete? Ne. Tak, potom na čísle listu 516 mám lékařskou zprávu, která tady byla doručena k omluvě paní Zikmundové minulé, kde pouze v podstatě pro věc se jeví jako svým způsobem s významem, že tady je napsáno po dobu rekonvalescence bude nutná asistence druhé osoby, v závodce, Kapal, Kladní. Takže číst asi dál není třeba, předpokládám. Ne, vyjádřit se k tomu nechce to žádným způsobem. Pak, opis evidence rejstříku trestů. Jednoduchý, u každého z obžalovaných na čísle listu 472, 474, 476, žádný záznam. Stejně tak opis evidence přestupků na čísle listu 573, 575, 577. Tak,
číst? Ne, děkuji. Ne, vyjádřit se k tomu nechci. Potom, tady mám. Výtisk článku uveřejněného na adrese čt24.cz 26.10.2010 Duma uznala vinu stalinského režimu za katy. Takže číst? Ano, děkuji. Chcete přečíst? Ano. Dobře. Takže ten článek, to se nás dívá. Duma uznala vinu stalinského režimu za katy. Aktualizovaná 26.11.2010. Moskva. Ruská státní duma neschůznala vinu stalinského režimu za postřílení tisíců polských dajaců v Katyni za druhé světové války. V Katyňské mysli zemřelo přibližně 22 tisíc polských dajaců. Sovětský svaz dlouhá léta slavoval vinu za vraždění nacistické Německo. Duma přistoupila k tomuto vůči Polsku vstřícnému gestu před návštěvou ruského prezidenta Dmitrije Medvedeva za Všive. Katyň již léta byla místem rusko-polských vztazí. Duma potvrdila, že zločin spáchaný v úzovkách na přímý rozkaz Stalina a dalších vůdců totalitního státu, že zločin byl spáchán na přímý rozkaz Stalina a dalších vůdců totalitního státu. Poslanci se vyslovili pro předání dalších dokumentů k uzavření Katyně Polákům a pro další práci na vlastní tragédie. Připomínají také, že v Katyni byly postříleny i tisíce sovětských občanů, za na nich režim cvičil masové vraždění. Pro prohlášení hlasovali poslanci vládnoucího jednotného Ruska a dvou menších stran, Spravedlivého Ruska a se skupiním Vladimíra Žirinovského, proti byli jen komunisté. Polský premiér Donald Tusk uvítal prohlášení Dumy jako důležité politické gesto, ale doufá, že následovat budou i odvážnější kroky Moskvy k smíření. Pro nás je to prohlášení něčím přirozeným, pro nás to není vůbec žádná senzace, uvedl zvláštní zmocněnec polského premiéra Adam Rostva. Dodal, že dokument je významný hlavně pro ruskou stranu, že ruští komunisté jsou většině včerejší. Podle advokátů pozůstalých po postřílených vojácích, kteří žalují Rusko ve Štrasburku, prohlášení Dumy nemění právní situaci. Na to by byl třeba výnos prezidenta Medvedeva nebo zvláštní zákon. Prohlášení ruské státní Dumy. Naše národy zaplatily obrovskou cenu za zloučení totality. Rozhodným odsouzením režimu, který pohrdal právě životy lidí, poslanci jménem ruského lidu podávají přátelskou ruku polskému lidu. Doufáme v počátek nové etapy stavu mezi našimi zeměmi, které se budou rozvíjet na základě demokratických hodnot. Takový výsledek bude nejlepším pomníkem pro oběti katyňské tragédie, která rehabilitovala sama historie, jakož i padlých sovětských vládů, kteří obětovali život za osvobození Polska od hitlerovského nacismu. Vztahy se v současnosti rozvíjí velmi intenzivně. Většina za to nejen strašné tragédie ve Smolensku, která určitým způsobem spojila naše národy, ale myslím si, že příčina je hlubší. Prohlásil ministr zahraničí Sergej Lavrov během nedávné návštěvy Varšavy. Lavrov je přitom první zástupce ruské diplomacie, který vystoupil před polskými velvyslanci. Existuje tedy naděje, že vztahy mezi Ruskem a Polskem se nakonec zlepší. Jedním z hlavních spouštěcích momentů tohoto oteplení se zdá být právě dubnová nehoda polského vládního letadla nedaleko ruské Katyně, při ní zemřel tehdejší prezident Lech Kačínský a další desítky politických a armádních elit. Vládní delegace letěla do Ruska už právě domátku za tím důstojníků druhé světové války. Rusové s Poláky intenzivně spolupracují na objasnění neštěstí. Podle Jaroslava Kačínského, že to největší polské opoziční strany Právo a spravedlnost slova o útokách zločinu padají už od 80. let, ale měly by následovat i konkrétní kroky, včetně odškodnění pozůstalým. Jde o to, aby z toho byly důsledky, přiznat se k odpovědnosti a mluvit se zaplatit, uvedl jiný polský premiér, který je znám kritickým postojem vůči Rusku. Katyňský masakr z roku 1940 při navštívější sovětská tajná služba NKVD zavraždila přibližně 22 000 polských důstojníků a příslušníků inteligence zůstávala po 10 letech cítění vysvěnou rozpovolských vztahů. Moskva vždy odpovědnost za události z Katyni odmítala a vynoslovala nacistické Německo. Otočila až v roce 1990 přiznala odpovědnost tajných policistů k oficiální umluvě se všechny kdy Rusové EMEO zrovnali. Pravost důkazů u podílu Stalina na masových vraždách v katyňském mesíku nedávno potvrdil i soud. Rusku by mohl začít proces razantní destalinizace. Rusko mohou být už brzy přijaty zákony označující stalinskou tajnou policii NKVD za zločineckou organizaci a zakazující popírání sovětských politických represí a vypalování diktatora Josefa Pěstupa Stalina. Moskevskému rozhlasu to řekl Michail Fedotov, šéf prezidentské rady pro lidská práva, poradní orgánu prezidenta Dmitrije Medvedeva. Rada se podle Fedotova v lednu sejde na schůzi, jejímž hlavním tématem má být destalinizace ruské společnosti. Má stanovit rámec politického a právního hodnocení sovětské éry, zejména období Stalinovy vlády. Nemá ovšem hodnotit skutky konkrétních politiků, protože podle Fedotova v úzovkách byl jiný režim, nikoli konkrétní lidé. Takže k tomuto článku nějaké vyjádření obžalovaných. Tak, pan obžalovaný.
Pane soudce, vy jste v minulém jednání řekl, že tento proces není jednání s obvinění či nevině v Katyni. Tento článek hovoří pouze o vině a nevině Katyni a my jsme říkali, že tam je jenom další informace. Tento článek nesouvisí vůbec s tím projednávaným případem. Tak to vidíme. Pane Vítorovská, tento článek nepřináší absolutně nic nového, to zaprvé je to novinářský folklor a já bych rád upozornil znovu připomenu, že tam se dokonce říká, že nějaký soud to potvrdil. Není náhodou, že autor toho článku nemá nějaký soud. Já neznám verdikt žádného soudu v tomto směru, protože pak úspěchlo. Za prvé, za druhé, tady je ten kulatý stůl v Dubně, který byl velmi obsazen s špičkovými odborníky. Byl bych rád, aby se stal součástí toho řízení a šel jsem ho v elektronickém formátu. A je tu i dopis již zmiňovanému Dmitry Medvěděvovi od účastníků toho kulatého stolu, aby vzal v potaz, že to bylo skutečně čistě subjektivní stanovisko těch, kdo hlasovali pro to usnesení Dumy, že to nemá absolutně žádnou právní váhu a že žádají tehdejšího prezidenta Medvěděva, aby se seznámil se závěry toho kulatého stolu a tak dále. Podle mých informací, důvod, proč se dál v tom ničem už nikdy nepokračoval, skončilo to na této takové jaksi nohavé úrovni, spočíval v tom, že se Kreml tehdejší seznámil s faktem zde shromaždění. Děkuji. Tak, pan Žádný Václav. Vážený pane předsedo, pokud vím o soudu souvisejícím s tímto rozhodnutím státním, vyjednalo se o žalobu Stalinova vnuka proti těm poslancům státní dumy, kteří toto odhlasovali. A toto tedy řešil soud a v tomto soudu výsledně uvedl, přeložím do češtiny. Josef Vysarionovič Stalin, vlastní příjmení Džugašvili, v době 1917 až 1953 byl sovětským politickým, státním, vojenským a stranickým činitelem. Byl také jedním z vedoucích představitelů Sovětského svazu v době katyňské tragédie v říjnu 1941. Mám zde přepis tohoto soudu, takže asi ho dovolím vám předložit. Tak, takže to bylo všechno k tomu článku. Ještě teda dovolím si tvrdit, dovolím si říct to, že není pravda to, co píše tento článek. Mm-hmm. Tak já tady mám ještě jeden, to je Česká televize, CT24, 13.4.2020, před 30 lety Sověti přestali lhát o Katyni. Tak chcete přečíst? Tak chcete nebo nechcete? Nebyl součástí spisu, tak přečíst. Tak, před 30 lety Sověti přestali lhát o Katyni. V rámci dělání Polska na nacistické německo sovětské svazu v září 1939 na základě paktu Molotov-Ribbentrop padly do sovětského zajetí tisíce polských důstojníků a dalších lidí. Sovětský diktátor Josef Stalin se posléze označil za nacionalisty, je posléze označil za nacionalisty, kontra revoluční aktivisty a svým rozkazem je nechal zavraždit. Sovětská tajná policie NKVD tak v Katyni i v jiných místech na jaře 1940 postřelila na roce 2000 Poláků. Kromě důstojníků také intelektuál, vyplnil policistů. Poláci sovětský režim masakr popíral, jedno z nich německé nacisty, kteří po napadení Srbě jako vlast objevili a obsadili a objevili i hrobě zavraždění. Až před 30 lety 13. dubna 1990 Sovětský svaz poprvé oficiálně přiznal masakr. Informace o nálezu masových hrobů polských důstojníků v lese u vesnice Katyně na západě Ruska a německými vojáky z veřejné nacistické vzdělávací prostředky v březnu 1943. Berlín označil za většinu na dvě vraždy Sověty, co zpočátku vyvolalo jako nechválně známá hitlerovská vypadalo jako nechválně známá hitlerovská propaganda. Slovena obvinila z masakru Němce a nepřímo dokonce i polskou exilovou vládu, se kterou dočasně přerušila diplomatické styky. O vykonání jednoho z nejmasovějších zločinů druhé světové války rozhodli v březnu 1940 sovětský vůdce Josef Stalin, šéf sovětské diplomacie Vladislav Molotov a další členové tehdejší ruského vedení. Seznam vědců připravil Lavrentij Beria, tehdejší šéf ministerstva vnitra. Celkem slovenská policie NKVD postřílela katyňské masakr v Charkově a na dalších místech na 22 000 Poláků. Kromě 15 000 vysokých důstojníků byly mezi oběťmi také intelektuálové policisté, duchovní a další mezi oběťmi masakru byly podle historiků i přibližně 300 Čechů. Poláci byli internováni v ruském Kozelsku a Ostrškově a v ukrajinském Starobělsku. Dubna škodí 1940 byli přivezeni do táboru sovětské tajné policie NKVD, odkud byly deportováni k místnému Marlenu Špokra. Hlavní vraždění bylo koncentrováno na střednictvě Katyn, Ostrškov a Starobělsk.
Když to stojí, rada o zločinu začala vyvolávat na povrchy během války. Mezinárodní komise vyslala negativní iniciativy Němců v roce 1933 uvedla výkazy o tom, že důstojníci byli povraždění během před příchodem Wehrmachtu. Také německý soud po válce neprokázal německou vinu a sovětská vláda poté zachovala o věci na desítky let mlčení. V Katyňském lese na podzim roku 1941 prováděly německé okupační úřady hromadné popravy polských válečných zajatců. Rozdíl závěr sovětské komise ke Katyni v roce 1952. Až v 90. letech byly v ruských vesnicích Mednoje a Jamok poblíž měsíc ukrajinského Charkova nalezeny další masové hroby. Sověti zabíjali své oběti v stoje v sístřelem do Týla a některé prohody bojovatelů užívaným výhradně ruskou armádu. Úvodem k likvidaci polských důstojníků prý byla Stalinova touha po odpletě za porážku dvě armády v roce 1920, kdy Poláci zabránili postupu bolševiků na západ a Stalinovo rozhodnutí pro polský národ a intelektuální armádní elity. Polské prolomení tabu. Polský oficiální tisk poprvé otiskl důkaz o sovětské vině za Katyň v únoru 1989. Byla jiná zpráva Komise Polského červeného kříže, v roce 1943 exhumoval přes 4000 mrtvých z 8 hromadných hrobů v Katyňském lese. Nedokázal, že polští muslimy jsou dvě zavraždění koncem března až začátkem května 1940, tedy více než rok před německým vpádem SSR. Pravdu, když Jašovu obecně uznávala na západě, přiznal až v dubnu 1990, když sovětský prezident Michail Gorbačov. Sovětský svaz vyjadřuje hluboké politování nad katyňskou tragédií a prohlašuje, že je to jeden z nejtěžších zločinů stalinismu, měl oficiální zprávy. Důkaz o zločinu Moskva uveřejnil v říjnu 1992, kdy ruský prezident Boris Jelcin přijal polskému prezidentu Lechu Valesovi dokumenty o zločinu a na masakr se omluvil. Krátké tání rychlé zamrznutí. V dubnu 2010 ruská Duma přijala rezoluci, když odpovědnost za masakr připsala Stalinovi. Federální aktivní agentura zveřejnila na internetu část historických dokumentů událostí. Tehdejší premiéři Ruska a Polska Vladimír Putin a Vladimír Putin se společně podpořili obětem. Dání Polskou smysl vytvořili vrcholí společným pěkným aktem na nejvyšší úrovni. Musí památku obětí se do Katyně vydal tehdejší polský prezident Lech Kaczyński. Letadlo, jenž pro něj byly desítky vysoce postavených podniků jako duchovní, se zjistilo při přestání na letišti ve Smolensku a katastrofu nikdo nepřežil. Po ruské vojenské agresi vůči Ukrajině v roce 2014 se představí proces zločiny, který se začal vracet k relativních stalinských zločinů, ale oni se u příležitosti 80. výročí začátku druhé světové války retoricky ostře s Poláky střetl. Jeho dnes vládu bylo především ruské popírání spojenství sovětů nazisty, u paktu Molotov-Ribbentrop a role rudé armády při okupaci Polska v roce 1939. Leto se také ruským médiím závislých na Kremlu znovu objevuje zpochybňování sovětské odpovědnosti za Katyň. V podobné duchu hovoří někteří poslanci. Opoziční politik Igor Jalinský na to reagoval, pokusil vybudovat údajně postsovětské Rusko na základě pocitu kontinuity a za vtělení lží předchozí 75 let nemůžu mít usunout kvalitativní dopředu budování státu, ekonomiky i na pro Rusko jako roli, jeho role a místo ve světě. Tak k tomu článku, nějaké vyjádření ze strany obžalovaných? Ne. Pan obžalovaný s sobou. A tady se to líčí všecko, že jako se dělili o Polsko, přednesl dva citáty lidí, kteří toho byli a zajímali velmi významné postavy. Britský ministr zahraničí Edward Wood prohlásil, musíme připomenout, že akce sovětské vlády spočívají přesunu hranice k té linii, která byla doporučena během Versejské konference Norden, Georgem Kersnerem. A David Lloyd George, dříve též premiér, ruské armády obsadili území, která nejsou polská, která byla silou obsazena Polskem po první světové válce. Bylo by zločinným šílenstvím postavit ruský postup na stejnou úroveň jako postup Němců. Kdybych se dovolil citovat ze zdroje, který je zvlášť pikantní, a to jsou interní, intimní obcímy, kdy řekl pro vlastní obcímu deníky Josefa Goebbelse, který prokazatelně řídil celou tu operaci. A je to ten produkt, je to svazek 5, který vyšel v České republice, a on napřed si shrnuje jeho zděšení z toho, jak byli poraženi prostě u Stalingradu a intenzivně přemýšlí nad tím, jak se z toho vyhrává propagandisticky. Mohl bych citovat i z toho, ale nebudu zdržovat. A říká, musíme něco prostě spáchnout v velkém stylu v antibolševické propagandě. Pak říká, že to musí udělat s těmi silmi polskými důstojníky a říká, je obdivován neobyčejná lstivost a obratnost, z jakou jsme pochopili to, že z příběhu Katyně uděláme vysoce politickou otázku. Rovně jsou tím úspěchy německé propagandy velmi znepokojivé. A dále, 8. května 1943 si dělo zapsal. V hrobech Katyně však byla bohužel nalezena německá munice. Musí mít ještě objasněné, jak se tam dostat. Co když víme, jak říká, každopádně
je nezbytné tento případ prozatím přísně utajovat. Jestliže by se o něm dozvěděli vaši nepřátelé, stal by se celá katyňská záležitost bez předmětu. Děkuji. Tak, pan Otevo, já se hodím do celé článku. Ne. Ne. Dobře. Tak. Teď tady mám ještě opis evidence věstíku trestů toho spolku Svobodné rádio, opis evidence přestupků bez záznamů. A pak tady mám útisk vlastně z úvodní stránky Svobodného rádia, kde je na závěr uvedeno, že tedy toto rádio vlastně provozuje spolek Svobodné rádio. Je tady na úvod fotografie i určité vedení pana užalovaného Kapala, který je tady jako regionální publicista a novinář a tak dále. Takže to přečíst? Ne, děkuji. Ne, nějak se vyjádřit k tomu? Asi ne. Tak, pak tady mám prohlášení spolku Rodina Katyňská v RCZ, Katyňská rodina v ČR, podepsaný spolek, osobou předsedy tohoto spolku, pana inženýra Jana Rilka. To prohlášení pochází z 1. března 2023 a v tom prohlášení se uvádí. S politováním konstatujeme, že na stránce tzv. Svobodného rádia byly publikovány lži spochybňující masakr spáchaný Perlínským lesem na jaře roku 1940 příslušníky sovětské tajné policie NKVD. S takto veřejně zkreslovanými historickými údaji a popíráním válečných zločinů provedených Sověty na polských válečných zajatcích nemůžeme v žádném případě souhlasit. Diskutujícími prezentovaná tvrzení jsou přímo v rozporu se všeobecně známými historickými fakty. Tento válečný zločin stalinského sovětského režimu spáchaný na tisících polských válečných zajatců, polských důstojníků, záložních důstojníků, policistů a četníků, válečníků, celníků, ale také státních předníků, lékařů, profesorů, učitelů a mnoha dalších. Po vpádu sovětských vojsk na území Polska 17. září 1939 byla hromadná, chladně vykalkulovaná a bezcitně provedená masová vražda. Jejím cílem byla nejen likvidace úkrytu polského ruskojnického sboru polské armády, ale likvidace polské inteligence. Vyhlazení internovaných ve třech hledeckých táborech Starobělsk, Staškov a Kuzelsk se uskutečnilo na jaře roku 1940. Mrtvá těla zavraždění zajatců hledeckého tábora Kuzelsk poblíž Kalovy nad Pokou byla objevena v Katyňském lese a hledeckého tábora Starobělsk na příměstí Charkova na Ukrajině. Valná část zaměstnanců policie byla internovaná v hledeckém táboře na ostrově Stolbny na Seligerské nebeře poblíž Staškova. Tyto zajatci byly odvezeni do lesní velikosti jedno je utváru bývalý Kalinin a zavraždění ranou do Kýva. Složení transportu z jednotlivých táborů dokládají archivní materiály NKVD, které byly předány Polsku v roce 1990. V těchto destinací byly objeveny pozůstatky našich rodinných příslušníků. Tato zvěrstva provedená NKVD na našich pozůstatkách nemohou být nikým popírána a zpochybňována. Veřejné popírání a zpochybňování sovětských faktů, předložení důkazů a relativizování sovětské odpovědnosti za masové vraždy polských válečných zajatců jsou v přímém rozporu nejen s historickými fakty a důkazy, ale také s veřejným jednáním vědy svého národa, které učinil poslední sovětský prezident Michail Gorbačov po dlouhých 50 letech 13. dubna 1990. Jméno Katyň bylo komunisty do roku 1989 zapovězeno v Polsku i Československu. U nás se tematikou vědeckého masakru a studování originálních dokumentů po otevření sovětských archivů na přelomu 80. a 90. let zabýval profesor Mečislav Horák, se kterým jsme od začátku působnosti našeho združení Katyňská rodina včera spolupracovali a předávali naše poznatky a dokumenty. Jeho kniha Vraždy v Katyňském lese, vydaná v Ostravě v roce 1991, nedává žádné pochybnosti o skutečných počtech obětí, okolnostech usmrcení a skutečných vězňů katyňského masakru. Jeho práci podpořili ve svých publikacích přední historici z celého světa. 50 let u nás komunisty blokované informace a desítky let trvající sovětská komunistická propaganda popírající skutečné katyňské masakry způsobila, že mnoho obyvatel ukázal z sovětského tábora se dodnes nemůže vyrovnat s tím, že systém sovětské totalitní moci od samého začátku bezohledně likvidoval své protivníky a kritiky, zvlášť pak ty, kteří si dovolili samostatně myslet. Pro nás pozůstalých po zavraždění katyňské masakry je překrucování historických faktů v sociálních médiích nebezpečné a hluboce nás uráží. Mnohé ženy a děti se dokonce svých dnů nedozvěděli, kde jejich příbuzní mají hrob, kde byli pohřbeni. Mnozí z nás byli vychováváni bez svých prarodičů, kteří nám nemohli věnovat svoji lásku a péči. Omlouvání a zpochybňování sovětské genocidy provedené na polských zajatcích v Katyňském lese je na nejvyšší trestu hodné. Inka Medelko, Katyňská rodina v ČRZS. Můžete se vyjádřit. Já mám dotaz, takže pane předsedo, jestli dovolíte. A zajímá mě, která strana tohoto řízení předložila tento důkaz do spisu. Tento důkaz byl zaslán soudu ze strany té katyňské rodiny. A pochází z 1. třetího letošního roku. Ano,
Já bych poprosil o to, aby se nezapojila do projednání veřejnost. Chci uvést, že soud může provést jako důkaz cokoliv, co uzná za vhodné. Takže nejsme v civilu, pane obhájce. Aby jsem prováděl jenom věci, které návrhují. Já jsem se zbožil ze toho, která strana založila a pochází z tohoto data. To je vše, pane obhájce. Pochází, nezaložil. Děkuji. Pane obžalovaný. Tak už se nechápu, co má tento článek jakéhosi spolku, o kterém existenci ani nevím. Společně s naším projednávaným případem. A jestliže se tady bere veškerá korespondence, která se týká spolku soudobného rádia, tak se ptá, proč nebyla navržené, proč nebyl do soudního spisu zařazen článek Jana Schneidera, který se týká přesně toho popisu. Je to moje chyba, že jsem to nenavrhl. Ale já jsem netušil, že se tam budou tady číst publikace někoho, kdo nemá nic s tím společného. Tak, pan Udělovaný Skála, nějaký malou. Já, jestli budete postupovat, tak to mám ten předsedo, tak bych musel naléhat na to, aby se důkazem stala rozsáhlá dokumentace, například z města dříve Kalinin Tver, kde občanské iniciativy bouří a bouřili proti tomu, že se připisují sovětským orgánům věci, prostě, které se stát nemohly tam. Z toho konec konců jste měli potvrdím čtení z toho písemnosti Evropského soudu pro lidská práva. A domohli se i soudních rozhodnutí prostě a tak dále. Ti lidé se také cítí dotčeni, protože jsou považováni a dokud si přijdu za jakési vzpomínky něčeho, co se stalo jinak podle jejich názoru. Čili opravdu pojďme se rozhodnout, co je naším úkolem. Já jsem byl přesvědčen po té, co jste řekl, že nebudeme řešit historii, že budeme posuzovat, zda jsme my postupovali v souladu s ústavou a zjistili základní práv. A že budeme řešit. A jestli takto, tak potom nezlobte se, já bych opravdu natrval na to, aby tady byly přednesené důkazy, předvedeny v plném znění, které já jsem mám řešit. To je konečný proces. Tak, pan Želovaný Rastan. Já bych teda také měl poznámku, který v první řadě nikdo z nás tady neříká nic o tom, že se tento zločin nestal, že by prostě jsme to zamlčovali. My jsme si naopak velice dobře vědomi, že tady je veliké množství mrtvých, jejich smrt není vůbec vyřešená. A kromě toho, upřímně řečeno, tento článek nebo tento dopis má nějakou důkazní váhu? Já si myslím, že ne, teda aspoň takhle v této podobě. Tak tady mám ještě, a tady můžu říct na dotaz soudu, vyjádření v rámci e-mailu pana velvyslance Polské republiky v České republice, pana Gniazdovského, který na to soudu udělal následující. Vážený pane předsedo, ve první jsem održel přehled pohled našich právníků, nyní zasílám vám pracovní verzi v češtině, doufám, že bude užitečná. Vím, že vám katinská rodina přehled dostala své stanovisko, děkuji a budu vám dnešní do dalších informací. Úctou Mateuš Gniazdovský. Za prvé, v polském trestním zákoníku neexistuje ustanovení, které by přímo stanovilo trestní odpovědnost za popírání zločinu genocidy. Avšak článek 55 zákona a Institutu národní paměti Komisi pro stíhání zločinu proti polskému národu ze dne 18. 1998 kriminalizuje veřejné popírání komunistických a nacistických zločinů. Veřejné a skutečnostem odporující popírání vyšovených zločinů se trestá pokutou nebo odnětím spory až na 3 roky. Takový rozsudek se zveřejňuje. Za druhé, v doktríně neexistuje jednoznačné stanovisko ke kvalifikaci katyňského zločinu. Část polské vědecké obce zastává názor, že katyňský zločin je třeba považovat za válečný zločin a nikoli za zločin genocidy. Tento postoj prezentoval i Evropský soud pro lidská práva ve Štrasburku v rozsudku ze 16.12. ve věci Janověc a další proti Rusku, kterou podali rodiny oběti katyňského zločinu. Právnímu odboru ministerstva zahraničí Polské republiky není známo žádné rozhodnutí polských soudů, které by se týkalo právní kvalifikace katyňského zločinu. Lze však poukázat na to, že v usnesení ze dne 23. září 2009 připomínající agresi sovětského svazu proti Polsku ze dne 17. září 1939 se jim Polské republiky kvalifikoval katyňský zločin jako válečný zločin nesoucí znaky genocidy. Usnesení 8. dubna 22 kusní pomáky oběti katyňského masakru a smolenské katastrofy však se jim použil formulaci pozorka katyňská genocida. Za třetí, právní smluvní odbor ministerstva zahraničních věcí Polské republiky se není vědom žádných případů, kdyby pachatelé činu uvedeného v článku 55 zákona o IPN byli v Polsku povinnáni k trestní odpovědnosti. Takže obžalovaný, tomu se chcete nějak vyjádřit? Ne.
Takže v tom případě se ptám stran ohledně návrhu na doplnění dokazování, přičemž konstatuji tady návrh na doplnění pana obžalovaného Skály ze 17.1.2023, jak je na čísle listu 511, a má to být výslech pana Alexeje Juroviče Plotníkova, doktora historických věd a profesora Moskevské státní univerzity. Dále jsou tady předpokládám, i když to si případně ověřím, na čísle listu 524, na čísle listu 524 až 544 jsou cizojazyčné listiny, které jste předložil při posledním hlavním líčení 1.2.2023. Ano, po něm, jestli mohu, vy jste vás vyzval, že můžeme předložit doplňující důkazy. To, tohle to bylo ale Václavka, abyste doplnil, vy jste potom doplnil, to jsem chtěl říct, na čísle listu 550, vlastně k tomu zaslanému doplnění, tak jsou další listiny, které jsou na čísle listu 551 až 571. Pak tady mám svazek listin nebo listinu předloženou cizojazyčnou panem obžalovaným Václavíkem. Myslím si, že to předložil pan obžalovaný Václavík na dnešním hlavním líčení, potom ta kniha Manipulace vědomí a seznam literatury. Takže abychom to nějak dali dohromady, tak se zeptám jednotlivě obžalovaných na návrhy na doplnění dokazování. Tak pan obžalovaný Kapal. Pan předsedo, nechce protokol toto řízení, ale jak jsem už zavizoval, zatím jsme ještě ani nečetli dokonce paní státní navrhovatelka znalecký posudek z hlediska politologie. Já trvám na osobním slyšení znalce doktora Plachého. Jako krátký důvod samozřejmě si trochu říct to, že budu chtít od pana znalce slyšet, z jakého důvodu ve svých znaleckých závěrech, jak se opírá pouze o část literatury. Ono to tady zaznívá ze strany ostatních účastníků, ale pan znalec se nám zcela vyhýbá hodnocení jedné literatury a takový znalecký posudek, promiňte si, nemá pro mě hodnotu znaleckého posudku. Takže výsledek pana znalce, to je do Jiřího Plachého. To je ještě za mě. To je doplnění dokazování od pana obžalovaného Kapala. Tak, pan obžalovaný Skála. Já bych rád trval panu předsedu na tom, aby ty důkazy vydal jsem skutečně jenom málo velké, početnější z té množiny, aby byly plné změní zde předneseny. Co jsem vám zaslal? Takže to znamená, trváte na tom svazku, který jste zaslali písemně soudu 10.2.2023 datováno? Ano. A chcete tedy přečtení těch listin, které jsou tady uvedeny? Ano, tak jsou to listiny, jestli mohu, jsou tam i za kameru a mikrofon, video záznamy, například poslance Jeluchina a tak dále. Já si myslím, že to je velmi zásadní sdělení, velmi krátký rozdíl. Uvedené v důkaz, plné znění. No, je to už. Ale a sluce, to mám dobře, tak jo. Takže něco nás ten ráme tady těch listin, ještě máme, nebo máte. V tuto chvíli chápu, že by toho zatěžovalo soud. Měl bych tohle více, pane předsedo, ale chápu, že to nemůže jít takhle na to večer. V tuto chvíli ne. Takže v tom případě se zeptám ještě pana obžalovaného Václavíka. Pane předsedo, my trváme na výslechu znalce, protože se domníváme, že přece jenom znalecký posudek má větší váhu než na novinové články. A dále bychom velice rádi, kdyby mohl být přečten ten záznam pana profesora Hájka, důkazy Katyňské, že upřímně řečeno z toho všeho, co tady zaznělo, tak to byl jediný pán, který na tom místě byl, čili se k tomu může vyjádřit, respektive vyjádřil se k tomu jako, nejenom jako účastník nějakého zájezdu, ale jako odborný patolog. Dobře, a co to je tedy? Nějakého kniha? To vám bylo zasláno mailem a je to profesor Hájek, důkazy Katyňské. Katyňské formátu. Já se tam nejsem vědom, že by to bylo zasláno mailem. Já běhám za to, že jiný zpráv to zasláno, pane profesore. Je to vrátky.
Takže je to publikace Lukáše Katinské. Profesor Mudr František Hájek, důkazy Katinské a vyšlo, bylo to z roku 1945. Konkrétně 9. července. Dojde po této publikaci jako o jediné vlastně takto z doby roku 1990 se zmiňuje pan znalec Platý v seznamu literatury, kterou studoval, nicméně v textu posudku není vůbec nehrazí, vůbec dále nezmiňuje. Pouze když konstatuje, že existuje. Uvádí tam rok 46, nevím, jestli se jedná o omyl nebo o druhé vydání té zprávy. Dobře, takže už to dám dohromady u pana Čelného Václavíka, byl tam opakovaný výsledek znalce, tady ty důkazy Katinské, tady mám ty předložené listiny, a ty předložené listiny u minulého hlavního líčení. Takže na provedení těch listin předložených u minulého hlavního líčení máme tady na číslo listu 524 a dál. Trváte? No, můžete se na to podívat. Trváte. Dobře. Kromě toho jste ještě předložil tady listinu. Ano, rozsudek Tverského soudu. Rozsudek Tverského soudu, takže ten se také, ten chcete také provést v důkazu. Ano. A co knížka Manipulace vědomí? Kniha Manipulace vědomí je pro vás souvisela s tím vaším minulým dotazem, jak to, že o této verzi není známo. Tady v této knize se na tyto věci vysvětlí. Dobře, tak jako, ale chcete to provést k důkazu předložením, anebo nechcete, pokud ne, tak vám to vrátím. Nechceme. Takže vám to vrátím a pak tady mám ten přehled literatury, to předpokládám, chcete provést. Ano. Takže ještě nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Nejsou. Dobře, takže za účelem zvážení a přípravy rozhodnutí o doplnění dokazování já teď přeruším hlavně líčení. Otázka, chtějí to obžalovaní využít na oběd, nebo není potřeba nějak protahovat? Tady je nedikatelno, pane. Prosím? Je to nedikatelno, my jsme to aspoň mohli vědět. To mě jde o to, jestli přeruším na 15 minut, aby se tady to vyřešilo, anebo jestli přeruším na půl hodiny, aby případně se dalo někam dojít na jídlo nebo něco takového. Stačí 15 minut. Takže dobře, takže přeruším na 15 minut za účelem tedy přípravy rozhodnutí.